Vážené kolegyně, vážení kolegové, zahajuji tímto páté zasedání zastupitelstva města v roce 2014. Konstatuji, že na základě prezence je přítomno, tak prosím, abyste se všichni přihlásili. Je 15.01, 23 přihlášených zastupitelů, což je nadpoloviční většina a jsme schopni jednat a usnášet se. S účastí na dnešním zasedání se omluvili inženýr Hampl. Zastupitelstva. Adresáti odpovědí je obdrželi buď vytištěné nebo elektronicky prostřednictvím e-mailu. Informace na vědomí, římská 1, plnění usnesení Rady města za měsíc duben. Informace číslo 2, souhrn provedených změn přesunů v rozpočtu statutárního města Liberec od 1. dubna do 30. dubna. Úpravy v programu. Z programu je stažen bod číslo 12, opakovaná nabídka o koupení budovy a pozemku Vysoké školy Karla Engliše. Bod číslo 27, dodatek číslo 4 ke smlouvě o dílo na projekt revitalizace vícefunkčních hřišť. Na program je navržen k zařazení bod číslo 3a, delegace na valnou hromadu Krajské nemocnice Liberec, bod číslo 11a, záměr výkupu pozemků, včetně stavby rekreačního objektu, bod 33a, návrh správní rady sportovního fondu na změnu pravidel přidělování dotací ze sportovního fondu statutárního města Liberec. Navrhuji předřadit projednání bodu číslo 31, delegace zástupce na valnou hromadu SVS a 32, delegace zástupce na valnou hromadu Teplárny Liberec za bod číslo 5. Zeptám se, zdali má někdo nějaké doplnění k programu. Prosím, aby se přihlásil, pokud má. Není tomu tak. Nechám tedy schválit program jednání se zařazením bodu číslo 3A, 11A, 33A a předřazení bodu číslo 31 a 32. Pro 28, proti nikdo, nezdržel se nikdo, program byl přijat. Jako zapisovatelku dnešního jednání navrhuji slečnu Zuzanu Škodovou. Pro 27, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Dovoluji si připomenout, že na zasedání zastupitelstva může vystoupit občan, který má trvalý bydliště v Liberci na území města a vlastní nemovitost. Pokud má někdo z přítomných zájem vystoupit na zasedání, je třeba přihlásit se u stolku u dveří a prokázat se dokladem totožnosti, po případě výpisem z katastru nemovitostí. Já opravdu znovu žádám o klid. Hovoří se u řečnického pultu po mé pravé ruce a upozorňuji, že maximální délka příspěvku činí 3 minuty. Po uplynutí tohoto časového limitu zazní zvukový signál. Pokud vystupující nebude respektovat tento zvukový signál a svůj příspěvek neukončí, může mu být vypnut mikrofon. Opět upozorňuji, že z dnešního zasedání zastupitelstva města je statickou kamerou digitálně pořizován obrazový a zvukový záznam zasedání, který je živě přinášen na webové stránky města Liberce. Veřejnost tedy může sledovat přenos tohoto zasedání také na internetu, kde je každému volně přístupný. Chcete nějakou úpravu programu? No, dobře. Bod 2, diskuze občanů. Paní doktorka Absalonová. Já jsem se hlásila s technickou poznámkou v bodu teda zápis o ověřování zápisu. Jsem chtěla poprosit, jestli by zápis mohl být k podepsání v momentě, kdy bude zvázán a už v něm nebude možno měnit rany. Pane tajemníku, slyšel jste požadavek. Tak, pan Oldřich Jeníček, prosím. Vážená paní primátorko, vážení zastupitelé, přeji vám hezký odpoledne. Abych to nezdržoval, tak začnu, prosím vás, reaguju na článek v novinách ohledně teplárny, ale chci omluvit pana Černýho, že i kdyby pan Černý nenapsal článek v novinách, tak bych sem stejně přišel, protože ve své podstatě jde už i o moji budoucnost. Já jsem sebou vzal teda, dostali jsme teď zároveň i vyúčtování a můžu akorát konstatovat, že každý rok to prostě stoupá a oproti loňskému roku zase u další stovku. Ze 700 korun na 815 korun a chci vás jen upozornit, jsem dělník, dělám 46 let, dělám specializovanou práci, vyrábím dřevěná schodiště a myslím, že dělám odbornou práci a za tu odbornou práci, jelikož dělám u soukromíka, dělám za 80 korun na hodinu. Víc mít nebudu a je jedno, jestli dělám v sobotu nebo v neděli, prostě mám 80 korun. Už 8 let můj plat nestoupá a ani nemám vůbec jako šanci, že by někde stoupnul a navíc za 2 roky budu v důchodu, takže ten příjem se ještě zmenší. Takže já si vůbec neumím představit a teď vám chci akorát říct proč. Zjistil jsem si, že
od teplárny se odpojili Vratislavice, sídliště Královháj, teď celá část paneláku pod nádražím, potom pan Kendík ve Franťáku, to je 50%, tam už taky je odpojený a bude se odpojovat hokejka, takže a Gagarinová, tam si nejsem jistý, tam to ještě nemám zjištěný, teda, jak to tam je teda, takže já bych chtěl vidět, jak to bude teda dál, když se tyhle ty odpojí, tak je úplně logický, že ta teplárna bude ti tryskat peníze zpátky, tak to zaplatí ty, kteří u ní zůstávají. Takže jsem se seznámil i s nabídkou od teplárny, že by nějakou částku byla ochotná akceptovat, že by to teda nějakým způsobem byla ochotná zaplatit, ale pak jsem přemýšlel, když jsem byl na exkluzi v teplárně, že si teplárna má 3 generátory na výrobu proudu. Jestli teda to řešení pro tyhle ty sídliště, které jsou na úpatí, jako je Doubí a Rochlice a nemají možnost se napojit na plyn, když teda to není vyřešený s pozemkama, zdali by to nešlo udělat tak, že by ty generátory se obnovily a místo, aby se dávala do sítě, tak by se dávaly proud teda těm panelákům, teda družstvům a tam se vybudovaly kotle na proud a vytápilo se teda proudem. Protože když si představím, že teda se teď asi zbývá asi 30 000 obyvatel, kteří budou vytápěni, tak jestli se vyplatí potom dělat opravy teda potrubí a tak dále, kde jsou velikánské ztráty. Je to i pro naši budoucnost, chtěl jsem vám jenom říct, že jsem se byl podívat u pana inženýra Huška na sídlišti u Potučku, ty si pořídili plynovou kotelnu a je to kotelna moderní, mají tam i zpětný tepla, který ty kotle si vyměňují tepla. Když už má někdo navíc nějakou, tak si to vrátí zpátky a vychází gadžel na 400 korun. Takže pak, když tohle se lidi dozvědí, tak to už se bude odpovědět další a další a další, ty, kteří mají možnost se dostat teda k plynofikaci. To je jedno, tohle bych chtěl, kdybyste mi někdo potom odpověděli. A pak mám ještě jednu otázku. Dělal jsem zakázku na Sokolském náměstí, bavil jsem se tam s tou rodinou, která se odstěla u nás roky ze sídliště a jen to dořeknu, bude to hned. Proč u nás na sídlišti máme platit za auto na rok 10 000 a proč na Sokoláku 2 000? To by mě zajímalo, je to hodně zajímavý teda. Já nevím, kdo tohle to určuje, ale na Sokoláku si zaplatí místo 2 000 a na sídlišti u nás máme tolik placení 10 000. Tak já nevím, proč to takhle je rozdělený. Takže já vám moc děkuju a nashledanou. Děkujeme, magistr Černý. Dobrý den, já asi budu reagovat na ten příspěvek ohledně tepla. Je to skutečně tak, já jsem vlastně inicioval v únoru letošního roku právě po analýze trvalého poklesu výroby tepla v teplárně materiál do rady města, který nabízí řešení. Rada města tenhle ten materiál odmítla s tím, že bod byl přerušen a ten materiál bude dopracován. Já na něm spolupracuji i s teplárnou a to i přes odlišná stanoviska, která tedy má teplárna k tomu problému. Teplárna v zásadě dneska nechce připustit, aby došlo k jakémukoliv odpojení od teplárny a všem subjektům, které se o to pokoušejí a mohou, tak se tomu snaží zabránit. Důvod je jasný, protože dalším poklesem výroby tepla se celý ten systém centrálního zásobování stává neefektivním a ta cena tepla se pak prodražuje pro ty osoby, které na tom systému zůstávají. Zároveň je tady problém s termizem a s využitím odpadového tepla. My jsme se z veřejných zdrojů z výroční zprávy termiza víme, že termizo teplárně prodává ročně zhruba 650 tisíc gigajoulů tepla a sama teplárna plánuje v letošním fiskálním roce vyrobit a dodat svým odběratelům 810 tisíc tepla. Tisíc gigajoulů tepla. Já jsem na základě svých poznatků o tom, kolik domácností a v některých domech se chystá letos k odpojení, spočetl, že ten plánovaný meziroční pokles bude jenom v domácnostech 40 tisíc gigajoulů a to znamená, že při poměru k fixní nevloží a nebude tu problematiku chtít řešit. Já jsem to řešení navrhl, zatím nebylo vedením města nebo ostatními radními akceptováno, takže jej dopracují o některé další varianty řešení, včetně návrhu teplárny a celou tu věc bychom měli v nejbližší době projednat opět na radě města. A jinak skutečně s tím odpojováním je to vážné, protože plynofikován je Královháj,
všechny domy v ulici Franklinová a Lojzina Výšina se buď odpojili nebo odpojují. Nově největší dům v Liberci, hokejka známá, tak si odhlasoval také odpojení od centrálního zásobování teplem. A je to o to bolestnější, že to všechno jsou lokality, kde teplárna v minulosti investovala nemalé prostředky do vybudování objektových předávacích stanic a vlastně tyto investice přijdou vniveč, a to právě proto, že ta otázka není dlouhodobě řešena. Poslední věc, abych nemluvil moc dlouho, my jsme vlastně 2 roky jednali v rámci pracovní skupiny Teplo pro Liberec, kterou vedu, s teplárnou uzavření akcionářské smlouvy, kde by vlastně ta spolupráce byla zakotvená, a teplárna nám slíbila, že vybuduje 3 kogenerační jednotky, to znamená, že sama decentralizuje systém zásobování, takže ty kogenerace přispějí ke stabilizaci a ke snížení ceny tepla o nějakých 30 korun na gigajoule, nicméně nakonec zůstalo pouze u realizace 1 kogenerační jednotky a sama, sama teplárna od tohoto záměru ustoupila, to znamená, nemá zájem v tuto chvíli další kogenerace budovat a bude se pravděpodobně ty její záměry se budou ubírat jiným způsobem. Ovšem je třeba si uvědomit, že ta cena tepla je tak vysoká, že zejména na sídlištích některé skupiny obyvatel nemají dostatek prostředků na to, aby je mohli hradit. Děkuji. Děkuji, magistr Scholz. Tak já nebudu, hezký den, vážené dámy, vážení pánové, já nebudu se vyjadřovat té záležitosti ohledně centrálního zásobování teplem, protože ta problematika je nesmírně komplexní a složitá. To je asi na zvláštní zasedání zastupitelstva v nějaké expertní rovině. V zásadě jsem chtěl reagovat na ten dovětek ohledně té ceny toho parkování. Tam je to totiž bohužel úplně jinak. Na tom Sokolovském náměstí jsou vlastně všechna stání parkování zpoplatněná a je tam vyhrazená ta modrá zóna pro ty abonenty. To znamená, ten člověk, který tam bydlí, tak si může zakoupit abonentní stání, ale není to stání vyhrazené. Když to na sídlišti Dobiašova, tam vlastně žádná zpoplatněná zóna není, ale když někdo opravdu má k tomu důvod, tak si může zaplatit takzvané vyhrazené stání, bude tam i to P rezerve a to samozřejmě je výrazně dražší než ta abonentní zóna. Samozřejmě řešení by bylo, ale drtivá většina lidí z toho sídliště na Rochlicích by nám určitě nepoděkovala. Magistr Koritář. Dobré odpoledne, já bych rád požádal o stanovisko k té věci i našeho zástupce v dozorčí radě, paní Kašparovou. Pan Hampl tady není, tak jestli by nám paní Kašparová to mohla říct, jaké vlastně stanovisko členky dozorčí rady k tomu, co tady zaznělo. Tak já poprosím tuto diskuzi nechat do diskuze zastupitelů, toto je diskuze občanů. Paní primátorko, nikdo jiný přihlášen není. Jestli bych ještě tady mohl v těch 3 minutách, bych poprosil, jestli by paní Kašparová mohla pokud možno odpovědět hned. Tady. Nebudete úkolovat zastupitele, pane Koritáře. Já nikoho. Nebude nám tady říkat pan Koritář, kdo bude odpovídat. To já neříkám, jenom chci zdůvodnit to, proč jsem o to paní Kašparovou požádal. Pan Černý tady odpověděl na dotaz občana. Ten člověk, který tady nějaký dotaz nesl, tak taky nemusí čekat až na konec, aby pan Černý odpověděl někdy na konci. Paní Kašparová je členka dozorčí rady, já se na ní obracím jako na členku dozorčí rady. A možná ještě než mi skočíte, paní primátorko, do řeči, tak bych dal prostor paní Kašparové, aby se vyjádřila, jestli odpovědět se nebo nechce, to je samozřejmě její právo. Já jsem ji o to pouze požádal. Děkuji. Tak, nikdo jiný přihlášen není, paní Kašparová. Já odpovím písemně. Tak, končím diskuzi občanů. Bod 3, záměr modernizace krajské nemocnice Liberty. Viděla jsem, že tady je pán ředitel Nečesaný, tím toho vítám. Pan inženýr Ruckovský chce úvodní slovo. Přeji dobrý den. Chtěl bych říct, že vlastně materiály jsem vám rozesílal. Rozesílal jsem materiály k nemocnici v pondělí, protože jsme je dostali v pondělí. Chtěl bych poděkovat za zpracování nemocnici i zaslání krajskému úřadu a obdržel jsem poměrně hodně připomínek k tomu. Byl bych rád, kdyby diskuze tady, která k tomu bude vedla k nějakému cíli, který by vlastně zajistil to doporučení vlastně, nebo abyste rozuměli tomu doporučení, co tam je vlastně uvedeno. A to je na úvod asi všechno. Řekněte tady své připomínky, aby jsme se jimi případně mohli zabývat, jak jsem uvedl, byl jsem členem té pracovní skupiny, takže mohu taky něco transformovat směrem k nemocnici. Takže děkuji. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Za Liberetkou nemocnici v polovině roku 2013 jsme znovu vstoupili do vedení Liberetké nemocnice a zkonfrontovali se s materiálem, který vznikl po medicínské rovině kolegy primářů, kteří říkají, pojďme něco dělat s Liberetkou nemocnicí. Stala se z ní veliká krajská, z té bývalé okresní, minimálně z pohledu obratu, kdy z roce 2007, když jsem mířil, poprvé měla 1,5 miliardy, teď se pohybuje obratově na 2,6 miliardy korun. To sebou nese kumulaci velkého množství pacientů, zvláště specializované péče, a z té se podařilo získat dostatek peněz Evropské unie v letech 2008 až 2011 skoro 300 milionů korun na přístrojové vybavení, které ve své podstatě už není kam dávat. Proto se rozběhla pracovní skupina na podzim, spíše ke konci loňského roku, která se měla otázkou budoucnosti nemocnice zaobírat. Do této skupiny byli vzati zvláště primáři z nemocnice i zástupci akcionářů, i váš zástupce v této skupině byl. Nicméně v průběhu této pracovní skupiny se od samého začátku, zvláště na straně akcionářů, projevovala obava
obava z možných ekonomických a jiných rizik, a proto i ten výsledek, který ta pracovní skupina doporučila, je takový, jaký je, vycházející z reality a čekových neochoty a oprávněné možná neochoty jít do jakéhokoliv rizika. Já bych chtěl říct, že ta situace teď není vůbec o tom, že bychom chtěli něco za každou cenu stavět. Ty poslední diskuze, které jsem viděl, tak víceméně konkretizují to, že jsme se rozhodli ke konkrétní variantě, že hovoříme o konkrétní částce. Prosím, ten projektový záměr, který jste dostali k dispozici, je naprosto pracovní verzí, která říká, že prvotním naším seznámením se s možnostmi evropských fondů my jsme nenalezli. Pokud někdo z vás ano, budeme za to vděční, za pomocnou ruku, ale nikdo z nás nenalezl přístup k tomu, že by existovaly evropské fondy, které by umožnily a připravili si půdu pro čerpání na stavbu nové nemocnice. Takže z tohoto pohledu nemáme šanci žádných finančních prostředků. Podařilo se nám předběžnou diskuzí s některými institucemi se pokusit pustit do debaty o tom, že by bylo možné poskládat určité finanční prostředky tu z ministerstva zdravotnictví, tu z ministerstva pro životní rozvoj, a vždy nám bylo řečeno, že vlastně musíte předvést, co chcete, přijďte s nějakým alespoň pracovním materiálem a začneme se bavit. Proto jsme si dovolili vás požádat, stejně tak jako ostatní akcionáři Liberecké nemocnice, o to, aby zvážili tento velmi pracovní materiál a podpořili ho, což je podmínka tomu, abychom mohli začít vyjednávat o možnosti financování z externích zdrojů pro budoucnost Liberecké nemocnice. Je možné a i velmi pravděpodobné, že ten materiál, tak jak je pojmenován v tom návrhu, není vůbec definitivní, protože tam se hovoří o třech etapách za 2,6 miliardy korun. Je možné, že ve finále postavíme v nemocnici něco za 100 milionů, za 200 milionů, možná ne za víc. Takže jen bych chtěl upozornit na to, že rozhodně se zde nebavíme dnes o nějakém závazném schválení a rozhodnutí takto vážné věci, ale o tom, abychom mohli v nějaké pracovní skupině vyrazit a pokusit se sehnat finanční prostředky. Liberecká nemocnice v tuto chvíli je ekonomicky stabilizovaná a pánové a dámy vlastně prakticky pouze ze svých zdrojů si hradí veškeré investice. V letošním roce to bude skoro 100 milionů korun na některé dotace a stavby právě pro pořízení přístrojů víc nezvládne. A my, z nás současný management Liberecké nemocnice, budeme ti první, kteří budou bojovat za to, abychom nepřivedli nemocnici do budoucích problémů neschopnosti ekonomicky se zadlužit a spolupodílet se výraznou měnou podílem Liberecké nemocnice na kofinancování tohoto projektu. Ty původní záměry a to zmotnění do toho návrhu, který máte k dispozici, hovoří velmi optimisticky a opravdu nelze je v žádném případě brát jako závazné. Takže ten podíl nemocnice musí být velmi malý, převážně spíše na podílu kofinančním, než určeném v řádech 100 milionů korun. Z mého pohledu a z pohledu pracovní skupiny si myslíme, že zhruba někde v horizontu září bychom asi dokázali předstoupit před vás znovu a před zbývající akcionáře s tím, že se nám podařilo oslovit potenciální partnery a sehnat určité množství finančních prostředků, které by byly nevratné, které by znamenaly tu či onu kofinanci, a poté bychom společně, nebo byste mohli společně s dalšími akcionáři rozhodnout o tom, jakým směrem se Liberecká nemocnice ve svém investičním rozvoji vydá. Toť za mě na otázky jsem připraven odpovídat. Děkuji, inženýr Rukovský. Chtěl bych připomenout, že děkuji za to vysvětlení, zejména za to vysvětlení toho, že to je pracovní verze projektového záměru, které vlastně já jsem připomínkoval ten projektový záměr asi 30 poměrně drsnými připomínkami, některé z nich byly zapracovány a předpokládám, že budou v dalším kole napraveny. Mně bylo vysvětleno, že budeme schvalovat projektový záměr, na který následně bude následovat projekt, je to tak. Pane Měšesen, který by měl potom být schvalován opět zastupitelství jako akcionářů. My hlavně potřebujeme opravdu vydefinovat reálnost získání finančních prostředků z externích zdrojů. A každý z vás, kdo zná prostředí Liberecké nemocnice, tak si určitě uvědomí, že není tak jednoduché začít v areálu stavět bez vyřešení parkování v areálu, zajištění nějakého energopoku na cokoliv jiného. Takže od toho, nakolik se nám podaří sehnat finanční prostředky, se vůbec můžeme bavit o tom, jestli má smysl stavět. Pokud ty prostředky nebudou alespoň ve výši odhadem 0,5 až 3/4 miliardy korun, tak se ve zdravotní části vůbec neobjeví, protože to budou pouze prostředky, které budou zapotřebí pro nějakou sanaci místa, pro vytvoření energoploku, pro vytvoření parkování. A poté bychom možná ustoupili k variantě, kdy bychom rekonstruovali některá místa v Liberecké nemocnici, která v tuhle chvíli ji handicapují, ať už je to centrální příjem nebo některá jiná pracoviště, která by měla být v prostředí krajské nemocnice. Takže zatím nemá smysl ani vytvářet žádný projekt, protože prakticky nevíme vůbec, co bychom stavěli. A znovu říkám, ten rozptyl finanční je obrovský. A jestli dobře rozumím, tak vlastně ten projekt může obsahovat i nějaký nový blok, nebo to se prostě v současné době nedá říct, protože ten projektový záměr není tak propracován, abychom mohli odpovědět, jestli to budou nové bloky, to má právě říct ten projekt vlastně. Je třeba si uvědomit, že ten materiál, pokud jste ho prosím četli, tak v tom prvním kroku, v první etapě, hovoří o výstavbě jakéhosi pavilonu Centra urgentní medicíny. Tento pavilon v odhadované ceně 1,2 až 1,5 miliardy korun je velmi optimistickou variantou, prakticky nemá určené žádné zdroje financování. V tuhle chvíli možná laskavě a zdvořile budeme se snažit žádat a komunikovat s vámi v rámci IPRu o vyčlenění určité částky, něco je předjednané v rámci ministerstva zdravotnictví, ale zatím v tuhle chvíli hypoteticky se v úvozovkách daří sehnat zhruba 400 milionů korun a Liberecká nemocnice, tak jak jsem zmiňoval, není schopna žádným zásadnějším způsobem participovat na jakékoliv úvěrové politice a tu investici dotáhnout takzvaně ze svého a v tak
takovém případě. A hlavně ta první etapa, zapomněl jsem říct si, prosím, ta první etapa prakticky z hlediska úspor vůbec nic neřeší. Přistavuje do areálu Liberecké nemocnice další monoblok, ponechává veškeré staré pavilony tak, jak jsou, nelimituje žádným způsobem stávající náklady na provoz areálu a přidělává náklady nové, minimálně z otázce energetiky a klimatizací. Já slyšel se tam na další věc, co jsem zaznamenal dotazy, a to je ekonomika projektu. Vím, že k tomu tady pan Kousa, architekt, má připomínku i prezentaci připravenou. Vy jste tam vlastně tu ekonomiku příliš neřešili, řekněme nějaké srovnání ekonomické, to by bylo předpokládám také řešení potom až té další fáze, až budete vědět nějakou částku. Nebo předpokládám, že součástí toho projektu bude také řešení ekonomiky, že to bude standardní projekt, včetně nákladů a všeho. Ne, v každém případě, já jenom znova říkám, že materiál, který hovoří o stavbě kompletní nové nemocnice, takzvaně na zelené louce, nebo řešení uceleného monobloku uvnitř Liberecké nemocnice, v tuto chvíli nemáme jediný viditelný zdroj financování z peněz nevratných a museli bychom řešit formou vratných peněz úvěrové politiky, a to je varianta, do které z pohledu mne a vedení Liberecké nemocnice v žádném případě jít nechceme, protože to riziko financování zdravotnictví, nejistota úhrad každý rok je právě to, a takové zprávy jsme dostávali z pracovní skupiny od vás majitelů, že finanční rizika, která by nezvládla potenciálně Liberecká nemocnice v budoucnosti, jsou logicky přenesena na rizika vaše jako akcionářů a že toto není preferováno. A ještě se na jednu věc potom mezi tím projektovým záměrem a projektem město bude mít možnost vstupovat vlastně do toho, do té činnosti, to znamená, že bude mít tam nějakého svého zástupce, každý ty akcionář v nějakých komisích nebo případně se bude posuzovat, protože to určitě zajímá zastupitele. Určitě. Já myslím, že u toho zakončení práce pracovní skupiny byly určeny podskupiny, ve které se budou věnovat konkrétním problematikám teďka v té krátké budoucnosti. Jedna ze skupin, ve které jsem já, pan profesor Mos a pan profesor Kus z Technické univerzity, potom, co když dojde prosím ke schválení tohoto záměru, tak vyrazíme na místa, kde je předpoklad získat informaci o tom, jestli bychom obdrželi určité finanční prostředky, a věřím, že nejpozději do konce června se zorientujeme v možnostech finančních prostředků z Evropské unie a poté začne ta skupinka zase v tom původním složení se zaobírat nad tím, kolik prostředků se podařilo sehnat a spustí různé varianty, včetně toho ekonomického vyčíslení, o kterém mluvíte, zdali je smysluplné investovat určitý objem peněz, který je k dispozici, včetně vlastních peněz či peněz úvěrových, do přestavby jednotlivých částí nemocnice nebo do stavby nějakého pavilonu, a jestli vůbec poté může pokračovat myšlenka druhé a třetí etapy projektového záměru, která na ní navazuje a která teprve přináší do prostředí Liberecké nemocnice potenciální zlevnění provozu. Takže já za sebe děkuji, jenom bych chtěl říct k tomu integrovanému plánu rozvoje území, to, že vlastně pokud budeme mít alokováno na Liberec a Jablonec 2 miliardy korun, což je zatím informace, kterou v pracovní verzi máme, tak rozhodně jednou z těch částek, se kterou počítáme, je 200 milionů korun na nemocnici. Také bych chtěl říct, že žádné jiné projekty než projekt pro nemocnice, nechci říkat modernizace nebo čehokoliv jiného, protože pro nemocnici na rozvoj tady je 200 milionů korun alokováno, jiné projekty, jak jsem řekl, nejsou. Magistr Scholz. Děkuji. Tak vážení zastupitelé, já jsem byl na projednání tohoto záměru s veřejností, bylo to velmi, velmi obsáhlé a dlouhé jednání a děkuji za něj. Co tam bylo asi nejdůležitější, tak nejdůležitější slovo, které tam zaznívalo asi v každé třetí větě, bylo slovo schoda. Tady je prostě potřeba si uvědomit, že ta politická schoda musí být na místě, protože příběh modernizace, průběžné modernizace nemocnice je příběh, který se bude odehrávat minimálně přes 3 příští volební období. A jestliže nyní na začátku musíme deklarovat, a měli bychom a musíme deklarovat právě schodu na tom, že ano, ten rozvoj té nemocnice chceme, uvědomujeme si ta rizika, která přináší ten stávající stav a jeho nerozvíjení, a uvědomujeme si zejména ekonomická rizika toho, co by znamenala stavba nové nemocnice, tak jak já jsem navnímal problematiku a tak, jak jsem si to přečetl v těch materiálech, tak skutečně asi nevyhnutelné je pokračovat v tom stávajícím areálu jakýmsi přískokem vpřed a modernizací těch stávajících budov, které tam jsou. Je potřeba si uvědomit všechny souvislosti. A já jsem velmi rád, že tam v těch pracovních skupinách zaznívaly i inovativní metody financování, právě které by umožnily rozvíjet areál nemocnice tak, aby ty finanční zdroje těch samospráv v pozici majoritního nebo dvou minoritních akcionářů nebyly zatíženy třeba řekněme nějakou garancí nějakých velkých úvěrů. To je totiž věc, která se velmi zásadním způsobem dotýká ekonomiky našeho města, a kdybychom ty úvěry garantovali, tak se nám to bude promítat do různých bilancí sledovaných ministerství a tak dále a tak podobně. Já vítám to, co jednak tady zaznívá a zaznívalo tam i myšlenky na vznik, řekněme, garantovaného fondu Libereckého kraje. Jsou to možnosti, se kterými se můžeme zabývat, a myslím si, že by z toho dnešního zastupitelstva tady mělo být jasně zřetelné, že ano, my tu schodu máme, my ten areál rozvíjet chceme, není nám to jedno a budeme hledat cesty, jak tomu přistoupit, aniž bychom zasekli rozpočty města. Inženýr Červinka. Dobrý den, dámy a pánové. Já musím říct, že to, co tady zaznělo, mě v mnoha ohledech uklidnilo. Přesto se domnívám, že tak, jak je napsáno usnesení a tak, jak máme předložené ty materiály,
tak to ve mně vyvolá dojem, že to skutečně se směřuje pouze k tomu jednomu jedinému řešení, které je v rámci toho areálu v současné době navrhováno, to znamená rekonstrukce těch stávajících pavilonů a nějaká přístavba, a velmi to zjednodušuji. A tam já si skutečně nejsem jistý to tím, že to je přesně ta varianta, která má tu správnou ekonomiku. Proto se domnívám, že bychom to usnesení měli trochu upravit, a mám tady návrh, pan náměstek Rukovský má ten návrh ode mě v mailu, a usnesení by mohlo znít: zastupitelstvo města po projednání schvaluje záměr rozvoje krajské nemocnice Liberec a celé společnosti ve stávajícím areálu za podmínky rozpracování variantních řešení a za podmínky zpracování ekonomického posouzení a porovnání variant a vyjádření návratnosti investice. A samozřejmě ta ukládací podmínka pro pana náměstka směrem k Libereckému kraji by zůstala. Inženýr Morávek. Dobrý den. Náš klub má trochu jiné zkušenosti se stávajícími záměry v nemocnice. Je to vlastně víc než 10 let následně, bohužel. Byl zde záměr, který se začal realizovat tím, že tého centru bude ve směru ke Kunerticím. Utopili jsme tam obrazně řečeno 100 milionů korun a i zde přítomnou Danou Lisánkovou ještě samozřejmě před zahájením této akce jsme u ředitele nemocnice v té době podporovali tento záměr, protože to bylo jako z toho hlediska jako výhodné právě, že tam bude skutečně to traumacentrum a pacienti ho tam teď budou posíláni do jednotlivých odborných pracovišť. Nic se nestalo, nic se neděje, 100 milionů pryč, nikdo nebyl veden k odpovědnosti a máme zde nový záměr, který já nespochybňuji ve svém celku, protože ten stav té naší nemocnice skutečně zasluhuje, aby se dále na tom záměru pracovalo. Ale chybí mě také i zapojení ministerstva zdravotnictví. Jednotlivé kraje, jak jsem zatím informován, spíše z veřejných prostředků sdělovacích, se snaží různými způsoby řešit své problémy. Například Náchod měl představu, že dá 2 miliardy do nemocnice do Náchoda. Nyní v týdnu byla relace o znojemské nemocnici, že se bude stavět další pavilon a dokonce tam počítají s klientelou z Rakouska. A je to všechno prostě roztříštěná záležitost a i v tomhle případě nikdo z ministerstva zdravotnictví tady není podepsán pod tenhle záměr. Samozřejmě jsem se také zabýval tím, dá se říct, oponentním návrhem inženýra architekta Kousala, kde je dost podrobnějc prezentována také ta finanční stránka a podle jednotlivých lokalit, když ta hlavní budova je pro všechny lokality prakticky ve stejné ceně. A diskutoval jsem o tom s chodou okolností včera asi se 30 právě bývalými pozemáky, který vlastně ten poslední pavilon stavěli před lety. I těm se nejvíc líbí ta varianta, která je tady navrhována, protože také oni vědí, jak to je s financováním těch akcí, a to je areálu nemocnice. Ale nesmíme zapomenout ani na obě varianty a jsou tam trochu popsány, jaký v té zprávě architekta nebo zprávě recenzi architekta Kousala. Takže myslím si, že to by zasluhovalo ještě úplně tento záměr jednoznačně neschvalovat. A dá se říct, v čase třeba jedné dekády se s tímto znova zabývat a teprve pak se rozhodnout. Děkuji. Děkuji. Profesor Schiedlbauer. Dobrá poledne. Ten projektový záměr, tak jak je navržen, tak je asi jedinou prevencí toho, aby se neopakovala situace, která se stala na Kunratické. Protože rozhodnout se té cestou výstavby nové nemocnice znamená pustit se do asi naprosto neodpodstatněného rizika, když není zajištěno jakoliv budoucí financování. V zásadě lze říct, že by takové rozhodnutí znamenalo generovat po příštích 20 let zpátku zhruba 200 milionů ročně, ať už z prostředku nemocnice nebo z prostředku vlastníků, tedy kraje a měst a Liberec a Turnov. To platí pro všechny lokality, ať už to je lokalita nová nebo lokalita stávající. Ten stávající nebo ten projektový záměr nicméně nejde odkládat do nekonečna. Jestliže tady jsou k dispozici nějaké zdroje pro financování modernizace nemocnic, tak i tu jsou po omezenou dobu, po příští programové období, co bude za 7 let, nemáme tušení, rozhodně tyhle zdroje pravděpodobně existovat nebudou už vůbec. Čili jde o strategické rozhodnutí, které nejde odkládat. Pokud bychom tak učinili, tak je dost pravděpodobné, že tímto nemocnici odsuzujeme právě k tomu stavu postupného sklouzávání do bezvýznamnosti a postupné ztráty superspecializované péče, která zničí tu nemocnici, která to dneska je. A pokud jde o tady několikrát zmíněnou ekonomiku a různých řešení, v tom, co posílal pan architekt Kousal, jsou vyčísleny nějaké náklady metodou životního cyklu.
bohužel jsou založeny na naprosto nereálných předpokladech. A ty předpoklady konkrétně jsou, a může mě pan architekt případně doplnit, on tady je přítomen, předpokládám, že také bude hovořit, že současná nemocnice spotřebuje zhruba 600 milionů ročně na provozních nákladech. To ale vůbec není pravda. V současné době jsou provozní náklady nemocnice zhruba na úrovni 1/5 té sumy. To potom ale všechny jeho výpočty činí naprosto nevěrohodnými. Proto jsem také byl velmi rozpačitý k případnému vyjadřování se k těm číslům, která pan architekt Kousal uvádí. Jinak jsem se vyjadřoval v mailu zastupitelům ke všem ostatním aspektům toho, co pan architekt psal. Tak, technika magistra Petrovského byla kvůli kolegyni, předpokládám, takže doktor Baxa. Dobré odpoledne. Já bych rád navázal na pana inženýra Morávka, který, jestli jsem ho dobře pochopil, tak říkal, že by navrhl tento záměr neschválit a vrátit se k němu, řekněme, za nějaké období, řekněme dekády. Já bych tento názor nezdílím, a to je to, že v nemocnici dochází pravidelně rok co rok k relativně výrazným investicím, zásahům do toho areálu, ať už je to kvůli umisťování různých nových zařízení, anebo to bylo velmi viditelně v případě výstavby nového heliportu. A tyto investice jsou dneska v podstatě vyvolány akutními potřebami, často je to tím, že musí být vyřešeny, aby byl odvrácen nějaký problém, ať už je to třeba obhájení statusu traumacentra, nebo je to vůbec pokračování činnosti některého oddělení. A proto si myslím, že už nemůžeme čekat úplně další dekádu s rozhodnutím, kam se vydat. Myslím si, že už to, že to rozhodnutí děláme teprve teď a neudělali jsme ho třeba před několika lety, v době, kdy se dali čerpat peníze ještě ze současného plánovacího období, tak jsme tím ztratili určitý čas a věnovali jsme řadu nebo desítky milionů korun na neefektivní investice a teďka můžeme je konečně nasměrovat nějakým koncepčním směrem. Děkuji. Tak předřadím kolegyni Kotumovou, protože měla nějaké technické problémy, před inženýra Červinku. Děkuji. Já tomu asi pouze jednu věc také zareaguji na příspěvek pana Morávka. Říkal, že bychom měli odložit rozhodnutí, ale já si právě myslím, že toto rozhodnutí je první v řadě, pokud se budeme chtít dostat k cíli. A tohleto rozhodnutí, nemyslím si, že bychom měli nějaký relevantní důvod, proč ho odkládat. Stejný argument, který jste vlastně použil v první řadě, že tam nevidíte stanovisko ministerstva zdravotnictví. Tento souhlas všech akcionářů právě potřebujeme proto, abychom na jednotlivé instituce chodili a abychom mohli deklarovat, že všichni akcionáři jsou srozuměni s tímto záměrem a stojí za ním. Potom můžeme obcházet instituce, můžeme říkat, máme zde záměr, sem bychom se ideálně chtěli dostat a souhlasí s ním všichni naši akcionáři. Tento záměr k ničemu dalšímu nezavazuje, pouze vybírá variantu, kterým směrem půjdeme, tak abychom mohli se snažit získat v dalším plánovacím období maximum možných finančních prostředků. Vzhledem k tomu, že ještě není úplně uzavřené nastavování fondů a způsob čerpání těchto prostředků, tak skutečně tento rok bude přelomový a velmi důležitý. A pokud teď promeškáme další měsíc, dva, nebo natož, když se říkalo dekáda, nebo já nevím, kolik jste měl na mysli, tak si myslím, že bychom mohli promeškat velmi důležitou dobu a to si myslím, že si rozhodně krajská nemocnice nezaslouží. Takže opravdu toto je schválení záměru tak, abychom mohli chodit tím, že management a vlastníci jsou zajedno a vědí, co chtějí v dalších letech realizovat. Inženýr Červinka. Tak já bych rád zareagoval na pana profesora Schellebauera. Trochu opravím, není pravda, že se vyjadřoval ke veškerým těm e-mailovým připomínkám, které padly, protože na mě jaksi nereagoval. A to, co já říkám, je to, že vlastně my tady nemáme vůbec řešenou tu ekonomiku celého projektu, ale už řešíme financování. A prostě rozhodovat o tom projektu jenom prizmatem financování, byť samozřejmě uznávám, že to financování a získání nějakých dotačních zdrojů je pro ten projekt důležitý. Ale nejdřív bychom skutečně měli znát ekonomiku toho projektu, vidět, do jaké míry jsme schopni splácet sami nebo nejsme schopni splácet. A pak bychom měli hledat nějaké další financování, nějaké externí další zdroje a řešit to tímhle tím způsobem. Ale nejdřív se pojďme bavit nad tím, že tady budeme mít nějaké varianty, budeme je znát jejich ekonomické porovnání mezi sebou a pak následně pojďme řešit financování. Ale schválit ten záměr té podobě, ve které nám byl předložen tím, že prostě už jdeme teďka rovnou cestou modernizace toho areálu, rekonstrukce jednotlivých pavilonů a řešení té přístavby, mně prostě přijde jako krátkozraké. A proto jsem navrhnul to usnesení, které jsem navrhl, kdy říkáme ano, i z těch analýz, které jsme doposud měli možnost si nějakým způsobem se s nimi seznámit, vyplývá, že směřujeme k tomu, abychom realizovali ty investice ve stávajícím areálu, k tomu směřuje i to moje usnesení, rozvoj krajské nemocnice ve stávajícím areálu, ale pojďme nejdřív si říct, jaký varianty v tom stávajícím areálu máme a jakou mají ekonomiku. Já si myslím, že to je prostě to prvotní, na co musíme koukat a pak koukejme na všechny ostatní aspekty. Právě proto, že musíme vědět, o čem se tady bavíme. Tak, poslední přihlášený.
přihlášený. Končím diskuzi zastupitelů. Mám tu přihlášeného ještě architekta Kousala. Dobrý den, vážená paní primátorko, vážení zastupitelé. Já navazuju na předřečníka pana ředitele Nečesaného. S 90% souhlasím. Samozřejmě má absolutní pravdu v tom, že nebude možný získat žádný úspory, pokud nebude postavená a nebo zrekonstruována postavená celá nová nemocnice. Řekneme si něco o vládním programu. Existuje vůbec v Česku nějaký vládní program, jak lepší zdravotnictví? Víme, že ne. Podíváme se za hranice, v Dánsku mají v průběhu 10 let lepší zdravotní péči a snížit náklady na zdravotní péči. Což znamená pro nás jako absurdní. To v Česku jsem nikdy neslyšel o nějakého ministra zdravotnictví, že by chtěl zlepšit zdravotní péči a zároveň snížit zdravotní péči. Jak to zařídit? V Dánsku chtějí během 10 let postavit 16 nových nemocnic a z toho 8 super nemocnic. Když to podělíme počtem obyvatel 5,6 × 10,5, tak to je 30 nových nemocnic v Česku, z toho 15 super nemocnic. Předpokládám, že super nemocnice bude v Liberci. Je snad asi co si schnilého ve státě Dánkem, že tam nemají žádný nemocnice, nebo proč to dělají, jo? To je strašně zajímavý. Takže mají program, že chtějí snížit počet lůžek o 20%, zvýšit outpatient péči o 50% a snížit dobu hospitalizace z 5 na 3 dny. Z 5 na 3 dny. Liberec má, možná, že mě pan ředitel opraví, něco po 8 dnům. 33 tisíc hospitalizovaných, 360 tisíc je dnů. Prosím, mluvte na mikrofon. 360 tisíc dnů, je to asi 7,89, to vychází. Takže jenom kdyby se snížila péče, doba hospitalizace na, ne na 3 dny, ale na 4 dny, tak jsme na polovině. Takže projekt, jaký by měl mít hlavní projekt, aspekty a hlavní klíčové principy. Integrovaný kapitálový a výnosový pohled, to jsou ty ekonomové, to je vedení nemocnice, myslím si, že pan ředitel Nečesaný v tom má velmi jasno. Další bod trojnožky, stability nového projektu, systematizace pracovního procesu, to je část lékařská, to je ten tým lékařský, který tam je, to znamená snížení doba hospitalizace, jak multidisciplinární týmová péče a další moderní způsoby léčení, tak, aby se v podstatě ta nemocnice byla ekonomická. Takovýhle program si myslím, že momentálně nemocnice nemá. A pak tady máme adaptabilní designové strategie, co se týká vlastně budovy, jak má vypadat. Na to máme příklady, v tom jsem si docela jistý a to umíme udělat. Tak, tohle je varianta, která představuje modernizaci a dostavbu. Vidíme tam bloky A, B, C, G, D, to je to vlastně 6 bloků a k tomu se přistavují další 2 bloky. Zrychlíme to. Tady je důležité zapamatovat, co říká pan Jérôme Brunet, který postavil 10 nemocnic a teď staví 4 nemocnice ve Švýcarsku, tak asi ví, o čem mluví. Budova nové nemocnice je v podstatě velmi levná, stojí jenom jeden roční obrat nemocnice. Takhle to vypadá, když se to zrekonstruuje, když se postaví nová budova, jak se to změní. Tady máme porovnání toků, prostorových toků, materiálů, pacientů, léků, vzorků z laboratoře a zpět. Tak, jaký to má vliv tyhle ty varianty na investiční náklady? Takže modernizace a dostavba, to, co navrhuje ten expertní tým, z počátečních 2 miliard, já říkám jenom 2 miliardy, to za těch 60 let vyroste na 9,8 miliard. Při rekonstrukci, kdyby byly počáteční investice, to znamená v nová budova, kdyby to byla, tak počáteční investice jsou samozřejmě vyšší, ale nebudeme mít staré budovy, to znamená, že celkový investiční náklady po tu dobu životnosti budou o 7,4 miliardy nižší. Jaký to má vliv na celkové náklady, to znamená ta modernizace a dostavba, budou celkové náklady během celé doby životnosti 176 miliard a u novostavby, případně rekonstrukce, i když vidíme, jaký malý procento z toho dělají investiční náklady a že důležitý jsou ty provozní náklady, nebo ty MOM cost, nejsou to jenom provozní náklady, ale je to to, co se netýká toho vlastního biznesu, zdravotní péče. Tak a když si to srovnáme do porovnání jako ročních nákladů zprůměrovaných, tak tam vidíme tu červenou čáru, to jsou průměrný roční příjem nemocnice 2,6 miliardy současný, ke kterému to je všechno vztahované, tak vidíme jasně, že jakákoliv nová budova, ať je kdekoliv, bude zhruba o 100 milionů levnější v ročním provozu, než rekonstrukce stávajícího areálu s dostavbou, která bude o 340 milionů ročně dražší. Což znamená velmi pravděpodobně, že varianta modernizace dostavby KNL doporučovaná expertním týmem by představovala pro nemocnici akcionáře takzvanou dluhovou dotační pas. Aby jsme si to dobře zapamatovali, tak to je 1 milion korun denně se zašantročí.
Děkuji za pozornost. Pane architekte, my taky děkujeme. Já poprosím, jestli bychom si mohli promítnout to usnesení, které navrhnul pan inženýr Červinka. My jsme se dohodli, že se s ním ztotožňujeme. A ještě mám přihlášeného profesora Schedlauera. Jenom krátkou repliku. Ty výpočty, které tady předvedl pan architekt Kousal, tedy spíš ty grafy, jsou založeny na předpokladech. Ty předpoklady tady neuvedl. Znovu říkáme, že ty předpoklady jsou naprosto mimo realitu, mimo veškerou realitu. Jsou založeny na tom, že současná nemocnice generuje ročně 600 milionů provozních nákladů, případná přístavba dalších asi 240 milionů. To je ale opravdu nesmysl, protože současná nemocnice má provozní náklady, pokud považujeme za základní provozní náklady energie, opravy, udržování, asi 120 milionů. Ten celý výpočet je naprosto na vodě. Tak já jsem předtím ukončila diskuzi zastupitelů. Pojďme tedy hlasovat o tom návrhu, který je předložen, v usnesení, které máte na tabuli před sebou. Pro 30, proti nikdo, zdrželi se 3, návrh byl přijat. Pokračujeme bodem 3a, delegace na valnou hromadu krajské nemocnice Liberec. Delegujeme Kamila Jana Svobodu. Tam došlo k nějakému šumu ohledně návrhu stanov. My jsme přiložili stanovy, které jsme dostali z nemocnice jako přílohu pozvánky. Pokud byste měl někdo nějaký dotaz, tak prosím, je tu pan ředitel, o tom problému ví. Jinak myslím, že jsme si to vyříkali. Takže je nějaký dotaz, nebo můžeme hlasovat. Můžeme hlasovat pro 27, proti nikdo, zdrželi se 4. Já poděkuji panu řediteli, přeji hezký den. Já děkuji za schválení projektového záměru. Jenom těm stanovám drobná věc, musím říct, že nic zásadní se v nich není, to pouze čistě administrativní úprava stanov s ohledem na platný zákon obchodních korporací a z toho důvodu jsme museli dnes vás obtěžovat jejich schválením, takže nic se v nich nemění. A za ten záměr opravdu děkuji a pokusíme se velmi věrohodně připravit podklady, tak jak do ní bylo hovořeno, včetně nevyloučení variantních řešení, o kterých někteří kolegové mluvili. A podle mne a podle mých kolegů je reálný horizont opravdu nějaké září, kdybychom se mohli potkat znovu a mohli bychom včetně těch ekonomických parametrů, které mohou být součástí variantních řešení, o nich věrohodně diskutovat. Děkuji. Také děkujeme. Pokračujeme bodem číslo 4, Liberka IE, schválení nových stanov. Kolega Scholz. Děkuji. Vážení zastupitelé, víceméně bych mohl navázat na pana ředitele Nečestaného. I ten důvod, proč tady máte ke schválení nebo ke znovu schválení stanovy Liberecké informační společnosti, je zejména přizpůsobení se novému zákonu o obchodních korporacích. Nicméně, když už jsme ty stanovy otevírali, došlo i k drobným úpravám týče preambule a zrušili jsme povinnost tvořit rezervní fond, protože společnost Liberecká IS pracuje s úplně jiným strategickým plánováním, takže ten rezervní fond nepotřebujeme. Pro všechny dotazy máme zde přítomného i pana ředitele Liberecké informační, jenom možná pár slov ke společnosti, byť to tady probíráme. Častokrát společnost se v posledních dvou letech dostala už do černých čísel a má velmi dobré hospodářské výsledky. Děkuji. Děkuji, doktor Baxa. Já bych chtěl k tomuto bodu dvě otázky. První je, proč se mění ta preambule, tak jestli by šlo ty změny v preambule nějak zdůvodnit. A ta druhá otázka se týká, proč se týká v podstatě předmětu činnosti a návaznosti na společnost LSET. V podstatě v těch stanovách nenajdeme o společnosti LSET vůbec nic a nenajdeme tam ani žádný důvod, proč by společnost LIS měla vlastnit LSET. Tak by mě zajímalo, proč teda společnost LIS vlastní LSET a jestli by to nešlo nějak narovnat. Děkuji. Tak jsou to dvě samozřejmě separátní otázky. Já odpovím na tu první, tak samozřejmě, že se upravovala preambule a předmět činnosti, abychom aktualizovali její znění na současný stav. Je potřeba si říct, že ten předchozí byl od roku 2005. Asi každý, kdo se to přečte, tak pochopí, jakým způsobem se ta situace změnila a že ten nynější stav je přesně ten, podle kterého společnost funguje. Co se týče historie společnosti LSET, tak jak možná někteří víte a někteří nevíte, protože někteří jste pamětníci nejste, jako třeba kolega Maxa, tak je to jednoduché. Kdysi společnost LSET patřila technickým službám, poté se přistoupilo k jakési centralizaci a velmi rozumné se jevilo, a myslím, že do dneška to tak i funguje, aby společnost, která má potenciál a spolupracuje napříč celou korporátní skupinou město a vytváří marketing a strategie a grafiku a tak dále pro více organizací ve městě, tak aby byla spravována společností, která vlastně obdobný princip používá u informatických služeb. A samozřejmě, že hospodaření LSETu se 100% promítá do hospodaření Liberecké IS a ta symbioza funguje velmi dobře. Samozřejmě zaregistroval jsem i variantu, že by LSET mohl úplně stejně, tak jako spadá pod Lisku, mohl úplně stejně spadat příkladu pod dopravní podnik. V zásadě je to jedno, protože byla by to další společnost z městské skupiny. Důležité není, co komu LSET patří a důležité je, co LSET dělá. Tak já nevím, jestli to bylo to vysvětlení, které pan... Děkuji, ono teda jenom jednu poznámku, ono není úplně jedno, komu LSET patří. Ono to má relativně, nebo vytváření dceřiných společností je relativně riziková záležitost s městskými organizacemi, a to zejména z ohledu korupčních rizik, z ohledu na přístup k informacím z této společnosti a podobně. Proto si myslím, že na tom opravdu záleží a proto si myslím, že by existence LSETu měla být v rámci LIS skutečně dobře zdůvodněna a že by mělo být se ve stanovách měla odrážet i právě vazba mezi rozhodovacími orgány, mezi LISem a LSETem. Děkuji.
No já jenom si ještě krátká replika. Do jisté míry ano, ale toto je historické dědictví a zrovna společnost Liberecká IS, která má v představenstvu zástupce všech politických stran, je ukázkou toho, že ta společnost může být velmi transparentní a přehledná. Tak děkuji, nikdo jiný není přihlášen. Končím diskuzi, pojďme hlasovat. Pro 30, proti nikdo, nezdržel se nikdo. I tento návrh byl přijat. 5 technické služby města Liberce, schválení nových stanov společnosti. Magister Petrovský. Dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, proč je tady v těch stanovách snižován základní kapitál, kde už jsem slyšel dvě různá vysvětlení, tak jenom aby to ujasnilo. Tak já poprosím pana Šeligu, protože to byl dotaz, který byl vznesen a ještě jsem nedostala na něj odpověď. Pan ekonomický ředitel myslí byl, že bude přítomen. Dobrý den, vážená paní primátorko, vážení zastupitelé, no to je jednoduchá odpověď. V minulosti došlo několikrát ke snižování kapitálu základního, byl zapsán do obchodního rejstříku, ale nebyl promítnut do minulých stanov. To znamená, že poslední úprava stanov, která byla v roce 2008, tak má vyšší základní kapitálu těch zhruba 209 milionů a my jsme teď do té úpravy, která je vyvolána samozřejmě ex lege, to znamená novým zákonem o korporacích, dali tu vyšší základního kapitálu, která je zapsána v obchodním rejstříku. Ještě máte Petrovský. Dobře, děkuji, tak to jsem si myslel také, takže informace, že je to ohledně toho, že ohledně hřbitovů, tak to není pravda. Ne, to není pravda, to teprve bude následovat. Děkuju. Tak, nikdo jiný přihlášen není, pojďme hlasovat pro 31, proti nikdo. Nikdo nezdržel se, nikdo, návrh byl přijat. 31. Delegace zástupce obce na valnou hromadu společnosti SVS. Navržena jsem já, program máte přiložen. Tak, můžeme hlasovat. Pro 31, proti nikdo, zdržel se jeden. Návrh byl přijat. 32. Pověření delegáta na valnou hromadu teplárny Liberec. Navržen je kolega Scholz. Tak žádný dotaz, žádná připomínka. Magister Petrovský. Já jsem jenom chtěl požádat o doplnění té smlouvy pro vykonávání člena funkce dozorčí rady. Zda by už tam také mohly být zaznamenány odměny, stejně tomu, jak je to u smluv představenstva dozorčí rady SVS. Trošku jste mě tím dotazem překvapil, kdyby to zaznělo bývalo na předsedech klubu, tak jsme s tím mohli pracovat. Ano, projednám to. Ono to nemohlo být na předsedech klubu, protože právě to byla ta klíčová strana, která chyběla v tom materiálu, proto jsem se nemohl zeptat na vysvětlení. My jsme zasílali tu chybějící stranu, já jsem o to žádala. Slečno Škodová. Posílali jsme tu stranu číslo 2, která chyběla v těch původních materiálech. Jo, ta byla zaslána. Dostali jsme to. Ta byla dodatečně zaslána, za to velice děkuju. Tak, pojďme hlasovat. Nikdo jiný přihlášen není. Pro 33, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 6, uzavření smlouvy o poskytnutí peněžitého příplatku mimo základní kapitál mezi statutárním městem Liberec a společností SAI ve výši 7 milionů. Tak žádný dotaz, žádná připomínka, pojďme hlasovat. Pro 22, proti 3, zdrželo se 7, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 7, schválení účelové dotace státního rozpočtu na projekty prevence kriminality. Nějaký dotaz? Není, pojďme hlasovat. Pro 33, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 8, závěrečný účet statutárního města Liberec za rok 2013, kolega Šol. Tak děkuji za slovo. Tak tento dokument je samozřejmě velmi, velmi zásadním dokumentem, který se odkazuje na hospodaření našeho hospodaření v loňském roce. Je potřeba si uvědomit, z jakých startovních boků my jsme v roce 2013 startovali. Je potřeba si připomenout, že to byl velmi nelehký rok, kdy jsme museli splatit jednak tedy starý dluh u Všeobecné úvěrové banky, ale zároveň jsme byli v nejrozpracovanější fázi revitalizace lázní na nový galerijní objekt. Zároveň ty všechny politicky motivované kontroly v těch lázních probíhaly, bylo pozastaveno čerpání těch dotací, takže opravdu byla to nejedna bezesná noc. Ale musím říci, že přestože jsme v tom roce počítali s výraznými kapitálovými příjmy, které měly pokryt bývalé kapitálové výdaje, a přestože tyto příjmy byly referendem zmařeny, tak přesto přeze všechno za cenu drakonického šetření a mnohdy až nesmyslných škrtů jsme ten rok završili velmi dobře. A vlastně přestože jsme očekávali v průběhu roku výsledek ke konci roku až na minus 100 milionů korun, tak nakonec ten výsledek minus 28 milionů korun je velmi, velmi dobrým výsledkem. A já samozřejmě velmi rád můžu poděkovat všem lidem zde z úřadu a z našich organizací, kteří se na tomto podíleli. Jinak samozřejmě všechny konkrétnosti byly zodpovězeny na finančním výboru, ale pan vedoucí odboru ekonomiky je zde i přítomen, kdyby vás zajímaly nějaké konkrétnosti. Tak předseda finančního výboru, magister Černý. Děkuji. Já jsem chtěl také velmi poděkovat všem, kteří se podíleli na zpracování závěrečného účtu v té podobě, jak byl prezentován, tak byl v podstatě velmi dobře
zpracován a snad i díky tomu mohu říci, že všichni členové finančního výboru doporučili zastupitelstvu města za závěrečný účet za rok 2013 schválit. A abych nezdržoval, tak to samé se bude týkat bodu 9, 10 i 11, který rovněž byl projednán na finančním výboru a i zde doporučuje finanční výbor tyto body přijmout. Děkuji. Děkuji, doktor Baxa. Tak ten výsledek hospodaření je opravdu docela dobrý na to, v jaké výchozí situaci jsme se na přelomu 2012 a 2013 nacházeli. Jediné snad, čím bych se s panem náměstkem rozcházel, je ta interpretace. My jsme samozřejmě rádi, že se městu podařilo hospodaření takhle udělat, a to jednak díky lepším daňovým příjmům, nebo tomu, že město získalo dotace za lázně. Zároveň jsme také ale rádi, že se podařilo neprodat letiště a že se neprodaly ani technické služby a že město ty problémy s likviditou, které mu hrozily, tak řešilo krátkodobými úvěry, což bylo řešení, které jsme opakovaně navrhovali. Děkuji. Děkuji. Profesor Schellbauer. Já bych chtěl potvrdit to, co tady říkal kolega Baxa, totiž, že jsme rádi, že to hospodaření dopadlo nakonec relativně přijatelnou ztrátou s tím, že nebyly prodány technické služby a letiště jako strategické majetky města. A v tom se asi liší hodnocení, jestli to je nebo není správné. My jsme přesvědčeni, že to zcela správné je, že nebyly prodány. Ale měl bych dotaz, který směřuje na hospodaření městských akciových společností. Technické služby za loňský rok byly ve ztrátě 20 milionů a sportovní areál ještě ve ztrátě, která ještě není asi přesně vyčíslená a odhaduju na zhruba podobnou výši. Samozřejmě záleží na tom, jestli tam zakalkulujeme dnes schválený příplatek mimo základní kapitál nebo ne. To jsou poměrně zásadní sumy vzhledem k velikosti těch podniků a k jejich obratu. A zajímala by mě zejména v případě technických služeb analýza příčin toho stavu. Samozřejmě nějak se to řešilo, je tam dnes nové vedení, ale to, že to došlo vůbec do tohohle stavu, je tristní. Tak já tomu můžu reagovat píše krátce, protože asi kompletní zprávu vám dá nové vedení technických služeb. Nicméně samozřejmě každý podnik v té městské skupině má nějaké finanční plánování, musí reagovat na vnější okolnosti. To, že pro rok 2013 ty společnosti měly nějak plánováno a potom přišla tak extrémně teplá zima, naprosto nevídaná, která ten SAI poslala do úplně brutálně červených čísel, to nemohl nikdo tušit. A samozřejmě i ty technické služby, které v zásadě neuklízely obvyklé přívaly sněhu, které v Liberci bývají, tak i na jejich hospodaření se to projevilo. Byť samozřejmě asi všichni víme, že s tím nikdo z nás nemůže být úplně spokojen a i proto tam je teď nový management, aby to nějak obhájil. Důležité je v tom materiálu závěrečním účet si říct, ano, vždycky to může být lepší, ale všechny ty sledované indikátory jsou prostě lepší než byl rok předchozí a tím pádem jsem s tím spokojen. Inženýr Morálek. Černou dobrý den, já bych chtěl jenom informovat ve vazbě na příspěvek inženýra, že technické služby, bylo to tady řečeno otevřeně, většinu toho minusového hospodářského výsledku mají v důsledku převodu z bytovů do majetku města. Takže to je v celku jasná věc, která byla rozhodnuta vedením města a městem jako takovým, takže na tom není nic zvláštního. A příští týden, myslím, nebo 10. projedná rada ve funkci valné hromady celkového hospodaření. Jinak samotný podnik neboli akciovka dostal auditorský výrok bez výhrad. Tak, děkuji. Pane profesore, já vás ještě pozvu na tu radu, kde se bude projednávat hospodaření, abyste měl lepší informace. Tak, nikdo jiný přihlášen není, pojďme hlasovat. Pro 32, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 9, návrh rozpočtového opatření číslo 4, dotace volby do Evropského parlamentu, pojďme hlasovat. Pro 32, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. 10, změna čísla běžného účtu revolvingového úvěru, žádný dotaz, pojďme hlasovat. Pro 31, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 11, prodloužení kontokorentního úvěru do výše 30 milionů u Equabank, dodatek číslo 1 a změna čísla běžného účtu kontokorentního úvěru. Nikdo přihlášen, můžeme hlasovat. Pro 32, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. 11a, záměr výkupu pozemků, včetně stavby rekreačního objektu. To je materiál, který již byl předložen, inženýr Rutkovský. Materiál předkládám na žádost manželů Babkových, kteří jsou vlastníky toho objektu. Jejich situace se nezměnila, ale změnilo se tam to vysvětlení od nás. My tam vlastně přidali důvodovou zprávu s tím, že vlastně je tam vysvětlení toho významu obecně obvodové komunikace, ale také tam přidáváme to, na co jste se tady ptali. To je vlastně, jak my jednáme vlastně s majiteli pozemků,
místě budoucí trasy, tak je tam to vysvětlení, že vlastně máme memorandum s firmou VGP, to tam jako takhle jmenovitě není, ale že jednáme s firmou VGP ohledně napojení vlastně na 35 a další. Tak nějaké dotazy, pojďme hlasovat. Přece jenom inženýr Šulc. Ten, já bych se chtěl jenom zeptat, jak to tam je uvedený, třeba jsem to špatně čet. V té době 2008, když oni si na to brali úvěr a kupovali to, tak jak to bylo vedený v katastru? To byl objekt určený k rekreaci, anebo to byla stavební parcela? A tam se píše, že požádali o zahájení stavebního řízení, že nechali zpracovat projekt, to znamená, a měli záměr samozřejmě přistavět, rekolaudovat to na rodinný domek, aby tam mohli bydlet v tom, tak se ptám, jestli v té době to bylo možné. A nebo jak dopadlo to stavební řízení, jestli prostě z hlediska územního plánu a stavebního zákona bylo možné provést rekolaudaci a přístavbu a rekolaudovat to na rodinný dům. Tak nevím, jestli by vám nestačila takhle krátká odpověď, jenom z hlediska územního plánu. V platném územním plánu je to plocha určená pro bydlení, ale v tom celém pásu vlastně je to jediný nezastavěný pozemek. A jestli ty ostatní věci, stačí vám to po projednání, nebo je tady přijít pan Babka, kdybyste trval na zodpovězení? No, já bych to chtěl vědět, že jo, kvůli tomu hlasování, protože samozřejmě, jako z hlediska ceny, jo, protože pokud to někdo chápu všechny ty jejich argumenty, to jasně beru, ale pokud si někdo bere hypotéku na rekreaci a prostě není jasný, jestli vůbec to půjde udělat, tak já bych si na hypotéku na rekreaci nevzal, že jo, to bych si vzal radši hypotéku na bydlení. Ale třeba moje konstrukce, co se mi jako je úplně sesná, jo, takže jen bych potřeboval, kdyby mi tohle někdo řekl. Prosím, já bych asi ještě k tomu dodal, že pan Kolmazník, tak asi pana Kolmazníka, jestli bych ho poprosil. Jenom bych chtěl upozornit, že schvalujeme záměr, kde vlastně bude zpracován ten odborný posudek, jestli teďka to říkám dobře, který vlastně stanoví to cenu. No, ten zatím nemáme. Jsme v rovině záměru. Pokud schválíme záměr, budou připraveny veškeré dokumenty pro rozhodnutí zastupitelstva o odkupu. Je to standardní majetkoprávní operace. Můžu ještě reagovat na to, já, že jsem si tady někde vyhledal, jsem se zatrhl, já myslel, že to budeme vykupovat za ty 2 265 000. Ne, to je nabídka Babkový a my odkupujeme na základě odhadu obecně a v usnesení je doplněno odhadu dohodou obou stran. Pokud se nedohodneme s Babkovými, tak zastupitelstvo neschválí výkup a je ukončena tato činnost. Jo, tak to mi stačí. Stačí to takhle. Jo, děkuju. Já jsem se na to ptal taky, takže doufám, že jsem to odpověděl tak, jak mi to řekli. Děkuju. Tak, nikdo jiný přihlášen není. Pojďme tedy hlasovat pro 22, proti někdo, zdrželo se 8, návrh byl přijat. Bod 12 byl stažen, bod 13 majetkoprávní operace prodej pozemků. Tam se jeli nějaký dotaz. Není, pojďme hlasovat pro 33, proti někdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Do pořadu jednání 14 majetkoprávní operace prodej stavby bez čísla popisného. Nějaký dotaz, připomínka, není tomu, tak můžeme hlasovat. Pro 27, proti nikdo, zdržel se jeden, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 15, majetkoprávní operace, záměr prodeje pozemků. Nějaký dotaz, připomínka, není, můžeme hlasovat. Pro 31, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Do pořadu jednání 16, majetkoprávní operace, záměr výkupu pozemku. Bez dotazu, můžeme hlasovat. Pro 32, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 17, majetkoprávní operace, směna pozemku. Žádný dotaz. Magister Petrovský. Já jsem se chtěl zeptat, ono to je i k tomu minulému bodu, jak mohlo být na těchto pozemcích, které patří soukromníkům, vybudovány veřejné komunikace, jestli o tom máte nějakou informaci. No, jednak tam ta komunikace už je dávno, takže neumím říct, nebyl jsem u toho, ale tam jde o to, že taky ty pozemky na území města, ta investice může být třeba kraje, nebo zase třeba konkrétně ta české mládeže, která vede nahoru na ještě, tak to není komunikace městská. Tak my na odboru majetku se snažíme všechny tyto nerovnosti, nepravosti, divnosti narovnávat a každý zastupitelstvo tady máte nějakou uklízecí porci toho, co by mělo nebo nemělo být. Tak jestli to takhle stačí. No, jak tomu došlo, jsem se nedozvěděl, ale. Tak inženýr Rutkovský ještě chce reagovat. Jestli můžu, abych se pokusil vysvětlit tu problematiku obecně. Tam jsou dvě roviny. Jedna rovina, to jsou pozemky a pozemkové vztahy a digitalizace vlastně katastru. To znamená, pokud nám ještě před několika lety platil nedigitalizovaný katastr, který vlastně byl překreslován do roku asi 1860, tak vlastně tam docházelo k protažení toho papíru a podobně. Jsou to prostě obrovsky nepřesné věci. Z našeho dnešního pohledu, kdy vlastně převádíme po digitalizaci pozemky do přesnosti, řekněme, půl centimetru, takže tam někdy dochází až k neuvěřitelným věcem ve volném terénu, tam může být odchylka 70 metrů. Takže tady to může být jedna věc. Druhá věc je, že v předchozím období do roku 89 se majetkoprávní operace tolik neřešily, protože nebyl takový tlak na to, na ty
soukromé pozemky. Obecně byla většina věcí byla v obecní vlastnictví nebo státní vlastnictví. A dneska, když děláte revizi vlastně majetku komunikací na pozemcích, tak je to naprosto běžný je. Nicméně tam obrovská výhoda v tom, že chrání obec zákon v tom, že pokud je komunikace na soukromém pozemku, tak vlastník ji nemůže uzavřít, zjednodušeně řečeno, a musí strpět provoz, ale zájmem města je právě narovnávat tyto věci a nepředpokládám, že by u projektu, řekněme, zpátky 10 let, možná i déle došlo k takovému to posunu, že by se postavila komunikace někde, kde nemá být, když může se to stát, ale není to, většinou se to nestává. Postupně ta společnost spěje k větší a větší jasnosti hranice těch pozemků, takhle jednoduše. Tak děkuji, nikdo jiný přihlášen není, pojďme hlasovat 30 proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 18, majetkoprávní operace, záměr bezúplatného převodu pozemků, tak žádný dotaz, můžeme hlasovat pro 21, proti nikdo, zdržel se 11, i tento návrh byl schválen. Bod pořadu jednání 19, majetkoprávní operace, záměr prodeje nebytové jednotky, garáže, magistr Petrovský. Jenom jsem se chtěl zeptat, jestli by nemělo smysl na vyčkat na ukončení toho vedeného soudního sporu ohledně toho vybíraného mýtného, protože tento soudní spor, jestli jsem teda správně pochopil, ten znalecký posudek, ten tu hodnotu toho pozemku snižuje, tak abych to neřekl špatně, myslím, že asi o polovinu. No, někdy si zajděte do Plzeňky a vyslechněte si story pana Duleby a pana Kendíka, to je, já se obávám, že to ten spor neskončí nikdy. Co se týče tý mini garáže, ona se to jmenuje garáž, ale když se podíváte, tak ona to zase taková garáž není, je to takový kumbálek, oni o tom mají zájem ti lidé, kteří tam bydlí, takže se tam chtějí udělat nějaký sklad náčiní a ten přístup pro ně zase není tak ten je důležitý, protože oni mají přístup přes dům. Kdybychom chtěli vyčkat rozhodnutí soudního, který určitě ta druhá strana ještě zpochybní a pojede to do druhé instance, troufnu si říct, že podle zaťatosti těch lidí to možná skončí až u ústavního soudu nebo ve Štrasburku, tak bychom tu garáž možná ještě další 20 let vlastnili a městu fakt nic nemělo. Doktor Baxa. Jenom otázku, no, tam je nějaká mapka na straně 3 toho materiálu, kde umístění nemovitosti. Tam je vyznačená celá plocha parcely a nádvoří, tak bych se chtěla zeptat, co teda prodáváme, jestli prodáváme tu garáž nebo tu plochu, která je vyznačena v tomto materiálu. Ne, prodáváme pouze tu garáž, ale vyznačené to tam je proto, abyste pochopili, kde ten dům je, protože v těch katastrálních mapách zůstávají i obrysy původních staveb, takže by se v tom mohl někdo ztratit. Jo, a co je teda ta garáž? Takový úplně malý appendix, když si to představte podle té fotky. Jo, ale každopádně zkrátka prodáváme tu garáž, ale ne celý tenhle pozemek. Jo, děkuji. Tak, můžeme hlasovat pro 31, proti nikdo, zdrželi se 3, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 20, dodatek číslo 2 ke zřizovací listině komunitního střediska Kontakt. Tak nějaký dotaz není, můžeme hlasovat pro 34, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 21, dodatek číslo 1 ke zřizovací listině základní školy Liberec náměstí Míru. Nějaký dotaz, připomínka? Není tomu tak, můžeme hlasovat pro 33, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 22, aktualizace majetkových příloh ke zřizovacím listinám školských příspěvkových organizací. Žádný dotaz, hlasujeme pro 34, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. 23, aktualizace majetkové přílohy ke zřizovací listině zoologická zahrada Liberec. Nějaký dotaz, připomínka? Hlasujeme pro 33, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 24, návrh řídící pracovní skupiny pro komunitní plánování služeb sociální oblasti na přidělení finančních příspěvků z rozpočtu statutárního města Liberec pro poskytovatele služeb sociální oblasti. Kolega Svoboda. Dobré odpoledne, dámy a pánové, i ode mě. My vám tady předkládáme materiál, na kterým skutečně ta řídící pracovní skupina seděla a pracovala dlouho. Myslím, že všechny žádosti velmi pečlivě prostudovala. Je to návrh podle těch pravidel, které jsme předložili, to první pokus, jak tímto způsobem financovat sociální služby v rámci našeho města, tedy tak to první pokus podle těch nových pravidel. A samozřejmě, tak jak jsme slíbili na příští měsíc, připravujeme zhodnocení tohoto prvního kola a řekněme další postup, jak chceme pokračovat v příštích letech. Tak nějaký dotaz, inženýr Morávek. Jsem již přednesl na jednání klubu, náš klub navrhuje jednat samostatně o bodu číslo 36. Z jakého důvodu, prosím? Solo, jednat nebo hlasovat o tomto bodu samostatně. Dobře, já myslím, jestli tam je něco špatně nebo... Dobře, člověk jízdní. Profesor Schedlbauer. Já bych také chtěl znát důvod toho, proč by se mělo hlasovat o tomhle bodu zvlášť, protože k tomu nevidím naprosto žádnou příčinu. Ta skupina pracovala podle pravidel, která jsou natolik dobře vymezená a natolik kvantifikovatelná, že bychom mohli být velmi vděční, kdyby všechny naše fondy fungovaly tak dobře a tak objektivně. A nemám tady prostě důvod, proč by jakýkoliv projekt toho měl být nějak ostrakizován tím, že by se o něm hlasovalo zvlášť. Magistr Korytář. Já se musím zastat tady kolegy zastupitele Morávka. Je to právo každého zastupitele u jakéhokoliv materiálu chtít o něm hlasovat zvlášť. Stejně taky samozřejmě právo kolegy Schedlbauera vyjádřit tento názor, ale myslím, že bychom dělali jsme to i minule, takže pokud
někdo chce toto hlasování zvlášť. Byl bych proto, aby jsme hlasovali zvlášť. Samozřejmě ten názor nemusíme podpořit, ale je to jenom proto, aby například ten materiál překládá, tak aby se to mohl blíže vyjádřit. Já předpokládám, že pan Morálek nám své důvody sdělí, až bude to jednotlivé hlasování. Inženýr Kytner. Dobré odpoledne, přijde bomba, už nemám nic. Chtěl jsem říct to samé, co pan Korytář. Tak. Můžu to říct? Můžete. Náš klub má informace o kvalitě této skupiny, o její práci, dá se jít negativní a my nebudeme souhlasit s příspěvkem pro tuto generaci. Takže já nechám hlasovat o tom, jestli můžeme nebo jestli budeme hlasovat zvlášť. Tak, pro 30, proti 1, zdrželi se 2, budeme tedy hlasovat zvlášť. Nejprve budeme hlasovat o bodu 36, to je dotace pro člověka v tísni, takže pro 22, proti 3, zdrželo se 8. A nyní budeme hlasovat o zbytku materiálu, pro 25, proti nikdo, zdrželo se 7, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 25, finanční příspěvek na provoz potravinové banky Liberec na rok 2014, inženýr Červinka. Já bych se rád zeptal pana náměstka Svobody, jestli budeme takto nesystémově přistupovat ke všem podobným žadatelům, kteří nesplní podmínky v tom systému, o kterém jsme hlasovali před malou chvílí. Nevadilo by mi ani tak, kdyby nesplnili tu podmínku registrace v okamžiku, kdy je to, řekněme, nějaká služba, kterou město potřebuje. Nicméně je potřeba se uvědomit, že například tato služba nebo typ těchto služeb chybí i v našem komunitním plánu. Nemá obraz prostě v našem komunitním plánu a je to mimo jiné i to, o čem jsem tady mluvil při tom komunitním plánování, že prostě město ty priority stanoveno nemá. Tak ten komunitní plán je plán sociálních služeb města Liberce a bohužel, podle mého názoru, bohužel potravinová banka nemůže být sociální službou. Přesto jsem přesvědčen o její obrovské potřebnosti, o tom, že pomáhá ostatním organizacím snižovat jejich náklady a hlavně zamezuje vyhazování potravin, které lze dále používat a to mi přijde hrozně důležitý ve chvíli, kdy víme, kolik tisíce tun v Evropské unii potravin se vyhodí v době, kdy nikdo jiný nemá možnost se najíst. A mrzí mě, ještě jednou říkám, že to nemůže být sociální služba, přesto jsem přesvědčen o obrovské potřebnosti této služby. Sám jsem se ptal jednotlivých účastníků potravinové banky, zda vidí možnost lepšího financování do budoucna a upozorňoval jsem na to, že ty peníze nečerpají jenom obyvatel Liberce, ale je pravda, že v současné době především a že tady ještě vyšší příspěvek než město Liberec dává Liberecký kraj právě z toho důvodu, že to čerpají obyvatele celého kraje. Doktorka Absalonová. Já bych se právě za potravinovou banku taky přimluvila, protože oni vlastně vznikli z podnětu tří organizací, které mají registrované sociální služby. A komunitní plán sociálních služeb je věc, která se vyvíjí, takže asi není problém, pokud to bude komunitní plán jenom sociální služeb, tak tam a budou tam jenom registrované služby, tak asi tam samozřejmě zařazena být nemůže, pokud nedojde ke změně legislativy. Ale pokud by tam byly i další návazné sociální služby nebo další návazné služby, tak tam určitě zařazena být může. A já sama bych byla docela ráda, kdyby to spektrum té její činnosti nebyly jenom potraviny, pak už by se teda asi nemenovala potravinová, ale byly by to další věci, které mají podobný osud, jako jsou třeba věci jako čistící prostředky nebo různé drogérie, oblečení, které tady ta skupina lidí, která je klienty, vlastně využije podobným způsobem, i když třeba si u těch čistících prostředků tam nepůjde o to trvanlivost, protože ta tam definována není. A navíc jsem chtěla říct, že to není tak, že by se tam ty klienti mohli sami dojít a pak to někde zpeněžit prostě pod rukou prodávat někde špagety dalším jako chudákům. Ale oni vlastně ty potraviny jsou rozdělovaný do těch organizací, které poskytují sociální služby a ty je pak přidělují svým klientům, tak jenom na ten mechanismus, který tam funguje, že to není tak, že by si tam někdo vyzvedl tři tašky potravin a pak je někde zpeněžil prostě za dvouma rohama. Tak za potravinovou banku bych já se v tomto případě teda přimluvila. Děkuji, magistr Korytář. Něco podobného jen krátce na pana náměstka Svobodu, aby se rozlišovalo to registrovaná sociální služba a sociální služba. Je tady mnoho forem sociálních služeb a sociální pomoci, které sice nejsou registrované, přesto jsou sociální službou a neměli bychom se držet tady v tomto jenom toho výkladu zákona. No já taky navážu na pana Korytáře. To je, pane náměstku, přesně ono. Jakou jinou službou než sociální službou potravinová banka je? Potravinová banka je sociální službou, akorát ne podle zákona. A komunitní plán města vůbec není omezen tím, že tam musí být služby jenom podle zákona. A právě proto ten komunitní plán mimo jiné děláme, abychom měli v tom městě i služby, které tady potřebujeme, chceme a chceme nějakým způsobem podporovat. Kolega Dufek.
Dobré odpoledne, já už to doplním jenom na závěr. Co se týká potravinové banky, tak jestli se nemýlí, má dvojí podporu ze strany města. První je to místo, ve kterém působí, protože tam není za asi plné nájemné, nebo jestli to tak, jestli se mám dobré informace. Druhá věc je tato finance. Jenom chci upozornit na to, co říkala paní doktorka Absolonová. Máme třeba v Liberci Český Červený kříž, který dlouhodobě bez finanční podpory města podporuje například ošacovací středisko. Takže mě by zajímalo, jestli v případě, že si Český Červený kříž podá jednou žádost jako potravinová banka, jestli mu město přispěje. Kolega Svoboda. Tak já souhlasím s kolegyní Absolonovou v tom, že ten dokument o komunitním plánování se vyvíjí a samozřejmě můžeme tam přidat i tu potravinovou banku. Ano, pane kolegu Dufku, my podporujeme potravinovou banku už tím, že stejně jako jiným organizacím podobného typu pronajímáme ty prostory za metr čtvereční, za korunu za metr čtvereční a rok s tím, že se platí všechny energie. A s Černým křížem už jsme několikrát řešili to, že s Červeným křížem jsme už, já jsem to spíše spolkl, než že bych neřekl jsem Černý. S Červeným křížem jsme už řešili několikrát to, že se pídili po jiných prostorách, které bychom jim mohli nabídnout. Ovšem nikdy nebyli spokojení s jejich lokalizací. Oni chtěli sídlit vždycky přímo v centru, takže na tomto jsme se zatím s panem ředitelem Karlem Studným nedohodli. A ano, můžeme uvažovat o tom do budoucna, že bychom nějakým způsobem podpořili i Červený kříž. Magister Černý. Já jsem chtěl říct jenom velmi stručně, bylo tady řečeno všechno, je to nesystémové, ale nemělo by to končit na tom, že pan náměstek Svoboda nebyl schopen za tu dobu, co to dělá, ten komunitní plán upravit tak, abychom to podpořili, a je to strašně dobrá věc, tak to pojďme odhlasovat a pojedeme dál. Děkuji. Tak kolega Svoboda se bránit nechce, já bych se na jeho místě bránila, ale pojďme tedy hlasovat. Možná příště se to teď kolegům, že v komunitním plánu nemůže být nic jiného než sociální služby, že to podle zákona. Pro 33, proti nikdo, návrh byl přijat. 26 i pro u Liberty Jablonec přijetí dotace. Nějaký dotaz, připomínka? Doktor Bata. Já bych měl jednu připomínku k tomu procesu IPRU. Já chápu, že jsme jako ve složité situaci, že tady si bereme dotaci, která má poměrně šibeniční termíny na zpracování nějakých základních dokumentů IPRU, ale to, co v tom procesu přípravy IPRU postrádám poměrně výrazně, nějaké výraznější zapojení veřejnosti, odborné veřejnosti, zastupitelů a vůbec nějaké jakoby širší připomínkování. Vím, že celou dobu stále fungujeme jenom v rámci přípravného výboru. Zatím nebylo ani ohlášeno, kdy přípravný výbor předá svou činnost řídícímu výboru. Není ani jasné, jak ten řídící výbor bude vytvořený. Chápu, že k tomu ještě neexistuje metodika, ale přesto bych očekával ze strany vedení města nějaký jasný signál, jakým způsobem budou evropské dotace připravovány, jak do toho bude zapojena veřejnost. Pokud možno nad rámec toho, že by šlo jenom o informování veřejnosti, protože informování veřejnosti a zapojování veřejnosti a dialog s veřejností, to jsou přece jenom trochu odlišné roviny. Takže já chtěl požádat, jestli by nebylo možné už v červnu, pokud možno schválit řídící výbor, jmenovat do něj zástupce i dalších politických stran, a nejenom pana náměstka Rutkovského, a zapojit do té tvorby více veřejnost, protože už teďka v podstatě dochází k vytyčování nějakých základních směrů, základních priorit, a je to v podstatě zatím na základě několika lidí, kteří se v podstatě schází, jsou zvoleni zastupitelstvem a byli zvoleni tak trochu chaoticky, protože členem výboru je například pan Rutkovský, který ale nebyl uveden v důvodové zprávě, jakože bude členem výboru a podobně, takže tam se celá řada nejasností, aby byl ochoten tyto nejasnosti akceptovat, ale řídící výbor měl pracovat podle původně schváleného harmonogramu už od dubna a nyní máme konec května. Děkuji. Kolegyně Kocumová. Já bych taky chtěla bych také požádat o více informací, protože když se dívám třeba i na další postup, tak ani ustanovení řídícího výboru nebo výboru pro realizaci, nebo jak se to bude nazývat, tak v těch dalších krocích není. A skutečně informace, které se k nám dostávají, jsou velmi zlomkovité. Někdy slyšíme, že žádné projekty naplánované nejsou a nejsou zahrnuty do IPRU. Potom zase se k nám dostane informace, že vlastně seznam nějakých projektů existuje. Takže myslím si, že to zapojení veřejnosti a zapojení i ostatních aktérů, nejenom těch, kteří mají tu možnost nebo se prostě nějakým způsobem, ať už nominovali nebo dostali do přípravného výboru, tak by bylo velmi vítáno všemi dalšími. Děkuji, inženýr Rutkovský. A tak já na úvod řeknu, že by mě potěšilo, kdyby klub Zlín jako Liberec si vzájemně sděloval informace, protože to, co tady kladete za otázky, jsme několikrát odpovídali různým vašim členům, takže byste si sdělovali informace, určitě byste tyto odpovědi měli již dříve, takže veškeré informace máte na přátelské adrese liberec.cz/ipru. Pokud vám tam něco chybí, napište si. Já předpokládám, že odbor tam dává všechny aktuální informace přesně podle plánu, tak jak je prostě naplánováno a ve schválených dokumentech. Opakuji to, co jsem říkal na předsedě
předsede klubu, váš klub a jednotliví vaši členové po nás chce informace, které neexistují. To znamená, že pokud tady pan Baxa chce, aby byl zvolen výbor integrovaného plánu, tak já opakovaně odpovídám stejně, jako jsem odpovídal mnoha vašim kolegům z vašeho klubu. Není to možné, protože kdyby výbor přijmul nějaké usnesení, bylo by neplatné. Důvodem je to, že nemáme metodiku. To všechno slyšela vaše kolegyně předsedkyně klubu na poradě předsedů, slyšeli to stejně všichni ostatní předsedové klubu. Sdělujte si to prosím. Takže pokud se otevřete přátelskou adresu liberec.cz/IPRU, nenajdete tam to, co potřebujete, napište mi, prověřím, jestli taková informace existuje a pokud existuje, doplníme ji. Nic vám nezatajujeme, jdeme přesně podle těch plánovaných věcí, tak jak jsou tam napsány. Ohledně důvodové zprávy, stěžoval jsem si sám paní Štefanové, že se nebyl uveden v důvodové zprávě. Ano, je to pravda, do důvodové zprávy byly dány jména, nicméně bylo to v příloze materiálu, kterou jsme schvalovali, tady šlo o důvodovou zprávu. Mě osobně to vadilo taky, že tam nejsem, ale bylo to až ex post. Samozřejmě byla tam otázka, jestli by ve výboru mohli být nebo i v přípravném výboru nominováni zástupci jednotlivých klubů. Tuto otázku jsem přislíbil, že prověřím s pracovníky odboru a potom je potřeba si uvědomit, že v tu chvíli máme také partnery. To znamená, že vlastně dá se předpokládat, že by vlastně i město Jablonec mělo potom, řekněme, právo, nebo by se mělo zabývat tím, jestli tam nechce mít také další členy. Já tam nejsem zvolen za politickou stranu, jsem tam zvolen jako gestčně příslušný náměstek, protože jsem náměstkem pro rozvoj. A pokud byste byl, pane Baxo, náměstkem pro rozvoj vy, tak byste tam byl vy, náměstkem pro rozvoj nejste. Také bych chtěl říct, že byla stanovena skupina expertů, se kterou se bude spolupracovat, která se skládá nejenom z magistrátních úředníků, ale také jde hodně mezi expertní týmy. Netuším, jestli takovou informaci jsme vydali, pokud nikde není, tak vám ji zprostředkuju. Jestli to stačí zastupitelům tato informace krátká. Opakuji, liberec.cz/IPRU, pokud nenajdete, napište rádi, doplníme. Děkuji. Magister Petrovský. Tak na přátelské adrese liberec.cz/IPRU samozřejmě pravidelně chodím. Přesto mě většinu věcí, co tady padlo, tak mě už vzal z úst pan Baxa, ale teda požádal bych ještě konkrétněji. Zajímalo by mě také teda, jaké je složení toho expertního týmu. Pak bych požádal o zasílání materiálů, které chodí na přípravný výbor. Z toho posledního mě nejvíce jde o onu analytickou část IPRU, která byla prezentována na Komisi pro rozvoj a strategické plánování. Čímž chci jenom doplnit, že jsem rád, že aspoň nějaké informace teďka chodí přes naší komisi. Já samozřejmě kolegy informuju, ale rozhodně ty informace nejdou k nám ještě úplně všechny, tak abychom do té doby, než bude zřízen realizační výbor, tak bych požádal o tyto materiály, o jejich zasílání i zastupitelům. Děkuji. A konkrétně jde teďka přímo, speciálně ještě o ten dokument, o který jsem žádal ten výstup z té analytické části. Profesor Schönbauer. Já tady vidím jasné nedorozumění ve filozofii toho, jak připravovat investice. IPRU představuje 2 miliardy pro příští programové období, ten největší balík peněz, který budeme mít na investice k dispozici. A způsob přípravy takový, že se na tom pracuje v nějaké skupince, která pak zveřejní svoje výstupy, nebo způsob přípravy takový, že se od samého začátku zapojí všichni aktéři, nebo alespoň širší spektrum aktérů. To je právě ten filozofický rozdíl. My jsme přesvědčeni, že je správné a nutné pro to, aby ten výstup byl pokud možno široce akceptovatelný a byl co nejlepší, tak je nutné zapojit co největší množství aktérů od samého začátku, to znamená už v tu chvíli, kdy se stanovují nějaké základní kontury toho programu, a to je teď. Proto také žádáme, abychom do toho procesu byli zapojeni nejenom my, ty ostatní aktéři, kteří k tomu mají co říct. Já bych si dovolil krátce reagovat. Široké spektrum vlastně veřejnosti a odborné veřejnosti se účastnilo práce na aktualizaci strategie, která slouží jako podklad. Dále bych chtěl říct, pane profesore, já jsem se také ptal na to, jakým způsobem byl stanoven expertní tým pro nemocnici. Tuto odpověď jsem do dneska nedostal, takže blahopřeju vám, že se sám na sebe můžete taky vlastně poměřit to, jak jste stanovali vy tu nemocnici, ten expertní tým, a ty informace, které jsem tady řekl, zajistím. K těm vašim požadavkům, pokud ty informace máme, tak není problém, pokud jsou veřejné, a předpokládám, tak to je veřejné všechno, tak budou zveřejněny. Doktorka Absolonová. Já jenom jsem chtěla říct panu náměstku Lukovskýmu, že možná těch dotazů je na vás opravdu mnoho, ale my jsme teda informace opravdu téměř žádný o věty, kde jde o 2 miliardy, nedostali, tak jako prostě ty dotazy jsou pořád, možná jsou pořád dokola, protože ty vaše odpovědi jsou prostě dosti prázdný nebo velmi, velmi povrchní a povšechný. 2 miliardy velice lehce vysvětlím. Ano, se předpokládat, že pro město Liberec a Jablonec v rámci IPRU i pro jiná města, která to budou zapojená pro tuto oblast, budou alokovány 2 miliardy. Dá se to předpokládat. Původní částka byla vyšší a po
postupně se snižuje. Částka není nikým schválena. Takže pokud se budeme bavit o 2 miliardách, jak jsem tady předeslal už u nemocnice, ano, lze předpokládat, že ta částka bude 2 miliardy. Ten program je natolik nepřipravený, že v podstatě neexistuje žádné schválení. Neexistují žádné schválené metodiky, žádné schválené dokumenty. My vlastně jsme předběhli, ačkoliv jsme vlastně v polovině roku 2014 a období je na 2014 až 2020, tak v půlce roku 2014 nemáme žádnou metodiku. Na vině je samozřejmě změna vlády a jiné priority. My tady jsme na konci toho, když to řeknu lidově, potravinového řetězce. Oni se o naše zájmy příliš nezajímají. Bojujeme o to, aby naše zájmy vlastně byly uplatňovány, myslím tím zájmy měst a IPRU. Mluvilo se i o tom, že IPRU bude, nebude. Není možné říct vůbec nic. Pokud byste chtěli informaci od pana Verešťáka, předpokládám, že je přítomen, tak vám může říct podrobnější věci a řekne vám zhruba to, co vám říkám tady já. A já s dovolením teda předběhnu doktora Baxu, který asi zareaguje na tu vaši odpověď. A o kolik tam bylo teda víc peněz? Proč ta částka je snižována? To bych asi poprosil pana Verešťáka. Já jsem v tu dobu, když byla snižována, ještě v tom aktivně nepůsobil, takže pičkejte odpovědi pana Verešťáka, který ví. Předpokládám o IPRU úplně všechno. Vážení zastupitelé, my se s kolegy, zejména panem inženýrem Čechem a paní inženýrkou Štefanovou, dlouhodobě minimálně 6 měsíců účastníme různých jednání, zejména na svazu města a obcí, kde se i s dalšími kolegy z dalších měst, která zpracovávají buď to ITI nebo IPRU, snažíme prosadit na řídících orgánech, řekněme, větší možnosti pro uplatnění aktivit nebo projektů v rámci územní dimenze. Zpravidla, tak jak se vyvíjela předpokládaná alokace, která by měla jít do územní dimenze, tak, jak říkal pan náměstek, ta čísla jsou nám zpravidla předkládána od zástupců řídících orgánů. Ten prvotní předpoklad, respektive to byl parametr, který byl v nějaké fázi nebo v nějaké podobě přípravy metodiky pro zpracování integrovaných plánů rozvoje území. Tam přímo bylo striktně řečeno, že integrovaný plán rozvoje území obecně jakýkoliv nemůže žádat o dotaci vyšší, než jsou 3 miliardy korun. Tuším, že to bylo na jednání, teď nevím, jestli koncem nebo minulého roku nebo z kraje letošního roku, kdy na zasedání komory statutárních měst při svazu města obcí nám byla předložen návrh, nebo spíš předložena představa Ministerstva pro místní rozvoj, jaký objem dotačních prostředků by měly do územní dimenze. A hovořilo se tam i o tom, že pro aglomeraci Liberec Jablonec by se mohlo jednat o 1,9 miliardy korun. Jestli to tak bude, nebo to tak nebude, je velkou otázkou. Už to tady pan náměstek zmiňoval. My tu strategii připravujeme za velmi nestandardních nebo nekomfortních podmínek. My neznáme, protože není konečná metodika, jak pro přípravu toho integrovaného nástroje, jedno jestli to je ITI nebo IPRU, a zejména neznáme konečné podoby jednotlivých operačních programů. Já vnímám, co tady říkáte, já se pokusím s kolegy dát dokupy tak obhajitelný postup pro rozšíření nebo vůbec pro vytvoření řídícího výboru co nejdříve. Musíme si uvědomit, že metodika, tak jak je dneska postavená, a předpokládám, že tato podmínka se nezmění pravděpodobně nikdy. A ta podmínka říká, že pak, když nepřipravíme integrovaný plán právě v souladu s textem metodiky, potom integrovaný plán nebude moci být přijat. A jenom to řeknu větu, složení, způsob výběru nebo způsob složení vzniku řídícího výboru bude popsán a už i v těch pracovních verzích je, byť se to třeba mění, velmi, velmi detailně. Proto si chci dát velký pozor na to, abychom postupovali právě v souladu s metodikou. Proto jsme i přistoupili k vytvoření takzvaného přípravného výboru. Ale jak jsem říkal, pokusím se vám předložit obhajitelný postup vytvoření už toho řídícího výboru nebo realizačního výboru, to je, jak se to bude jmenovat, tak, jak požadujete, ale zároveň tak, aby v budoucnu tento postup nemohl být napadnutelný a nemohlo to být důvodem pro třeba neschválení IPRU nebo potažmo odebrání dotace na přípravu IPRU. Děkuji, doktor Baxa. Tak já bych jenom rád zdůraznil ten vlastně velký důvod, proč se to tak zajímáme. V podstatě jde tady o to, jakým způsobem se bude čerpat evropské dotace do roku 2020, a to je dost podstatná otázka, abychom se jí zabývali co možná nejpečlivěji. Já nechci upírat dobré úmysly v tom dělat věci pokud možno tak, jak metodika nařizuje nebo jak metodika ukazuje, s vědomím toho, že metodika není pořádně zpracovaná, že spousta věcí jakoby předčasně je tak trochu
ve vzduchoprázdnu. Nechci ani upírat snahu informovat o tom, co se děje, ale my bychom měli jít dál, než jenom informovat, co už se stalo, co proběhlo a podobně. My bychom se měli snažit aktivně zapojovat lidi do expertních týmů, my bychom se měli aktivně snažit zapojovat lidi do pracovních skupin. A já jsem nezaznamenal jediný e-mail nebo jedinou informaci na hlavní stránce města Liberec o tom, že se připravují nějaké expertní týmy a že může každý, kdo má zájem, se třeba přihlásit nebo ohlásit svůj zájem, že má zájem v nějakém expertním týmu pracovat nebo že může někoho doporučit. To neznamená, že tam musí být nezbytně nutně zařazen, ale nešla ani ta informace, že může někdo někoho doporučit. A to mi připadá, že je trochu špatně. Proč mi to připadá? Už teď se v podstatě rozhoduje o hlavních okruzích, na které by IPRU mělo být zaměřeno. Já mám také nějakou představu o tom, na jaké okruhy by se třeba IPRU mělo zaměřovat, jaké by měly být ty nejhlavnější prioritní okruhy. Takovou představu má určitě spousta lidí a je mi trochu líto, že se akorát dozvídáme, že někdo něco udělal, někdo něco předpřipravil a nefunguje to formou dialogu. A na zbylé invektivy pana náměstka Rutkovského nemá asi smysl reagovat. Děkuju. Inženýr Morávek. Jenom stručně, náš klub naopak doporučuje, abychom schválili tuto operaci, protože to přirozené splynutí těch měst Jablonce a Liberce, které vlastně vidíme skoro na každém kroku, je nutné využít i k některým věcem, které mohou pomoct obojím městům. Je možné mít i určité společné věci, právě například v tom tepálenství. Mluvili jsme tady o něm. V dopravě, v rozvoji školství, prostě ve všech oblastech, které obě města spojují. Samozřejmě také někde budou i třeba i opačné návrhy proti tomu, co by bylo hodné pro Liberec, ale od tohoto snad i možnost v tom průběhu toho řízení je. My to doporučujeme. Kolega Schlubauer? No, my také to samozřejmě doporučujeme schválení tohoto materiálu, ale tady mluvíme o něčem jiném. Pan náměstek Rutkovský, který možná poslouchá, možná ne teď, tady zmiňoval přípravu pracovní skupiny pro modernizaci krajské nemocnice. No, my jsme právě uvažovali tak, kdo jsou ti klíčoví aktéři, kteří by měli být zapojeni do toho procesu od samého začátku. Jedním z těch klíčových aktérů jsou vlastníci a proto byl také členem té pracovní skupiny pan náměstek Rutkovský. Já si nejsem vědom, že by v průběhu toho jednání pracovní skupiny zmínil kohokoliv dalšího jako důležitého aktéra, který by také měl být součástí té práce. Pakliže takový návrh tady existuje, tak jsem s ním. Nemáme problém určitě tu pracovní skupinu dál rozšířit o podstatné aktéry. A když se vrátím zpátky k problému IPRU, tak je jasné, že podstatnými aktéry jsou tady politické kluby. My se k této odpovědnosti a k této práci aktivně hlásíme. Nerozumím tomu, proč to není respektováno. Proč tam nejsme zařazeni, byť do té neformální práce přípravného výboru. Jako kdybychom tomu neměli co říct. Kolegyně Kocumová. Ono už bylo hodně řečeno, ale když se podíváme na tu stránku, tak právě mě tam chybí jedna věc, která chápu spoustu věcí, které se týkaly té, já tomu někdy říkám, druhotná pracovní neschopnost. Nemáte podklady, které byste tam měli dávat. Na druhou stranu třeba náměty na projekty IPRU, i to by mohlo fungovat jako sběr těch jednotlivých podnětů a námětů, anebo vůbec jenom informace o tom, jestli ti, kteří mají nějaký záměr a představu, co by se mohlo zlepšit pomocí peněz, které přijdou v dalším programovací období, jestli je možné to v tomto programu uplatnit. Protože třeba i na mě se někteří obracejí, ale já v této chvíli nemám možnost ani kam je odkázat a to s touto informací dělat. Samozřejmě mohu je odkázat na přípravní výbor, ale myslím si, že tohle to právě jsou ty základní informace, které by tam veřejnost měla najít, pokud máme zájem ji zapojit do toho, jak využít v dalším plánovacím období kolem 2 miliard. Děkuji, inženýr Rutkovský. Tak já myslím, že tady bylo hodně otázek řečeno, tak já je předám na odbor, aby je vyřešili. No. Tak někdo jiný přihlášen není, končím diskuzi, pojďme hlasovat. Přijetí dotace pro 31, proti nikdo, nezdržel se někdo, návrh byl přijat. Bod 27 byl stažen, bod 28 dodatek číslo 5 ke smlouvě o poskytnutí dotace na projekt revitalizace vícefunkčních hřišť. Magister Korytář. Jestli mě to paní primátorko dovolíte, ještě no, já jsem to už dneska chce přihlásit krátkou repliku k tomu, co říkal pan náměstek Rutkovský, že ty dotazy předá na odbor. To jsme se asi nepochopili úplně, protože ty dotazy spíš směřovaly k tomu, jaká bude politická vůle a to asi těžko odborníci za vás, pane náměstku, zodpoví. Takže v tom byste se měl rozhodnout vědět nějaké odpovědi, zda máte vůli nebo ne. Děkuju. Pane komentáři, víte, že politická vůle bude absolutní vůči veřejnosti, stejně jako to bylo při schvalování aktualizace strategie, kde se zapojilo víc než 150 lidí z veřejnosti. Tak prosím k tomu dodatku číslo 5, který máme před sebou, profesor Schlubauer. Tam jsem se chtěl jenom zeptat, jestli součástí toho projektu je pak způsob využití
těch nově vzniklých hřišť veřejností. Jestli tedy provozní řád těch objektů počítá s tím, že budou k dispozici veřejnosti bezúplatně a za jakých podmínek? Bude to podle podmínek dotace. To s dovolením není odpověď, prosil bych přesnější odpověď. Předpokládám, že to teď nevíte, tak může být písemně samozřejmě. Magistra Takovka. Dobré odpoledne. Já se jenom chci zeptat, jestli bychom u tohoto projektu mohli získat seznam faktur, protože částka 22 milionů za dvě multifunkční hřiště nám připadá opravdu přemrštěná až absurdní. Pokud je to možné a smlouva a ostatně si toto umožňuje, tak je dostanete. Inženýr Červenka. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli ten termín v rámci toho dodatku 31.5. skutečně stihneme. Tak je to smluvní vztah s dodavatelem, předpokládám, že ho dodavatel nestihne, pokud ho nestihne, budeme opakovat sankce. Děkuju. Tak, končím diskuzi, pojďme hlasovat pro 32, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Pod pořadu jednání 29, přijetí dotace z fondu mikroprojektů v rámci operačního programu přeshraniční spolupráce. Tak, nikdo není přihlášen, můžeme hlasovat pro 31, proti nikdo, nezdržel se nikdo, i tento bod byl přijat. A protože už tady máme večeři, jestli jsem dobře vyrozuměla, tak vyhlašuji přestávku do 18 hodin. Prosím všechny zastupitele na svá místa. Máme před sebou bod 30, obecně závaznou vyhlášku statutárního města Liberec o stanovení veřejně přístupných míst, na kterých mohou být provozovány některé sázkové hry a loterie a jiné podobné hry. Připomenu, že jste dostali pozměňovací návrh změny pro Liberec, který má... se dají provozovat hazardní hry, poklesly s tímto počtem ze 154 míst na nynějších 100 míst a tento materiál zabývá další rizikí. Já v tomto materiálu navrhuji vyřadit 6 adres ze seznamu, kde se ten hazard dá provozovat, a to z následujících důvodů. Má to všechno popsané v důvodové zprávě, ale já to zopakuji. Na části adres jsme identifikovali, že už se tam buď výherní loterijní přístroje nebo výherní hrací terminály nevyskytují. Jedna adresa, to je ta u Dubu, na adrese Štětská 105/82, tak tam včas nedoručili deklaraci a potom dvě herny jsem původně zamýšlel vyřadit z toho důvodu, že jaksi nebyla součinnost s tou novou vyhláškou. Zároveň jste do svých mailových schránek dostali velmi zásadní písemnost od provozovatele kasína v Moskevské ulici, společnosti Happy Day, která se zaobírá ve právní instanci zákona 300/2017 o tom, které my můžeme nebo nemůžeme regulovat místa, kde se dá hrát hazard. Rozdělují to tam na regulaci heren jako takových a kasín jako takových. My jsme tu záležitost předložili našemu právnímu oddělení i za účasti právníka z té společnosti a musím říci, že i naše právní oddělení v tomto není úplně komfortní a navrhuje nám, abychom tento případ stáhli a nechali si zpracovat stanovisko od ministerstva financí. Na poradě předsedu klubu před jednáním tohoto zastupitelstva se všechny kluby vyjádřili vlastně stejně, abychom chránili město před případnými žalobami, tak tento případ budeme posuzovat plně zvlášť. Takže já dávám sám sobě pozměňovací návrh, aby jsme tu adresu Moskevská 27/14 ponechali mezi místy, kde se ten hazard provozovat dá, to znamená vyřadili ji z vyřazovaného seznamu. Tudíž bychom poklesli ne tedy z místy na 94, ale pouze na 95. Poté jste ve svých mailových schránkách také obdrželi písemnost od společnosti Creamer, to je společnost z Brna, která vlastní tu nemovitost nad naším magistrátem pod nádražím. Je to bývalá budova Union Banky, kde, jak máte ve své důvodové zprávě, nás sám provozovatel žádá o ukončení provozu a vymazání této adresy z vyhlášky. Je pravda, jak jsem se tak i ověřil z rozhovoru s paní, která zastupuje tu firmu, je tam mezi nimi asi doutná dost zásadní obchodní spor a vypadá to, že o vyřazení této adresy požádal ten provozovatel jako jistý výraz nespokojenosti s tím, že dostal výpověď z důvodu neplacení nájemného, ale do těchto sporů mezi vlastníkem nemovitosti a nájemcům my obecně nevstupujeme a vždy jsme se při regulaci zajímali spíš o ty provozovatele než o ty vlastníky těch nemovitostí. Asi se ode mě čeká, že budu komentovat i návrh kolegů ze změny pro Liberec, tak já k tomu uvádím to, že sám jsem také ta místa kontroloval na území města, že jsem na tu kontrolu vyrazil později než oni, tak to je daný nějakým časem zaneprázdněním a to se samozřejmě dá dělat do zastupitelstva, jsem to stihnul. A ty věci, o kterých oni hovoří, já jsem tam neviděl, respektive viděl v tom jednom místě, a to je ta ulice na té Americké, že tam ten nápis ve výloze ještě pořád je. Nicméně, jak jsem si ověřil u naší přenesené působnosti, oni si požádali o rekonstrukci tím, že se zavázali, že až ta rekonstrukce
rekonstrukce toho vnějšího pláště té nemovitosti bude dokončena, že i ta výloha už bude opravena. Takže bych nemohl souhlasit s tím, abychom tuto adresu vyřazovali. Děkuji, doktorka Absolonová. Já jsem v podstatě bych chtěl ukázat to, co jsme na kontrolách zastihli. My. Já poprosím paní Škodovou. Na kontrolách jsme s panem Felgerem, nebo na kontrolách. Prostě objeli jsme několik desítek libereckých heren 2. a 9. dubna odpoledne. A v podstatě máme připraven seznam několika heren, které bychom chtěli jako protinávrh, aby byly přidány k tomu seznamu, který doporučuje pan náměstek Scholz. Tak já jsem sice poslala pozměňovací návrh, ale tam v podstatě v tom budou taky nějaké drobné úpravy, tak já bych vám pak přečetla i podle toho, co jsme kde zastihli, které herny teda doporučujeme, protože ten seznam bude o dvě herny nebo o dvě místa bude zredukován. Já poprosím paní Škodovou, jestli se můžeme poprosit posunout těm fotkám. První je herna s pořadovým číslem 3 na třídě 1. máje, která má dole nápis kasino a má tam v podstatě i herní symboly, které v té dohodě, kterou jsme vzali v únoru na vědomí, jsou také brány jako že tam nemají být, tak ještě poprosím dál. No, tady to je celkem zřejmé. Pak je na ulici 8. března pořadové číslo 9. Tam nemá být nápis herna, mělo to být jenom v podstatě černobílým písmem, tak jak je zapsáno na živnostenském úřadu, to tam není, prostě je to jinak a je tam i průhled do herny. O těch průhledech, co jsme s panem Felgerem jsme se i bavili a ty jsme tam ani nezařadili, protože průhlednost a neprůhlednost do těch objektů nebo provozoven je velmi, velmi sporná. Někde visí pruhovité závěsy, které podle toho, jak když nakloníte, tak buď tam vidíte nebo nevidíte. Zrovna tak by se dalo debatovat o tom, že když mají v teplém dni otevřené dveře, jestli tam je vidět nebo není. A tak poprosím dál. Pořadové číslo 11 na americké, tam to je asi ta, co o ní mluvil pan náměstek Scholl, tam je nápis na okně zcela zjevně, myslím si, že tam ještě bude jednou vidět i ve zvětšeném. Poprosím paní Škodovou, jo, tak je ona. Potom na Budyšínské, tam teda už to stihli velmi neelegantně zalepit nebo vyříznout nebo něco s tím provedli, je tam prostě ještě odpornější patchwork tady na té výloze, je to herna, která je ve špáru. Pak je na Ještěcké, pořadové číslo 36, tady to tak vyškrabali, ale normální člověk to prostě přečte. Pak další je 37, to je v Udubu, tam to mají dokonce dvakrát napáno. A tuto stejně rušíme tedy, tu toho dubu. Ty včas nedodali deklarat. Dobře. Pak poprosím dál, to je na Vápence naproti té vyškrabané herně je napsáno herna bar v okně, to by tam také být nemělo. Potom toto je v Horizontu a tam bych se jenom chtěla ujistit, že to je Ještěcká 535/63B, protože s Horizontem a s těma popisníma číslama je tam trošku svízel, protože tam jsou dvě budovy. Oni měli dokonce ještě u silnice postavené Ačko, což také nemá být rezve na hrací automaty, šipky, jukebox. Tak poprosím dál, to je objekt na Letné, stejný provozovatel jako na 8. března Pink Panther. Zase tam mají napsané zeleným písmem na dveřích to, co tam být nemá. Moskevské svítilo kasino, to je ta problematická záležitost, víceméně právní, o které jsme se bavili. Tu bychom eventuálně, pokud by teda měl být právní spor, tak jsme ochotni teda od toho dočasně ustoupit, i když to je nejsvítivější, nejnasvícenější provozovna hazardu ve městě. Pak ve Vojanově si nechali naseduli na domě stejně prostě tu hernu vidět, i když se zřejmě snažili to odlepit, ale prostě vidět to tam je. A pak poslední máme v tom seznamu, co jsem posílala, je Vrchlického, ale to bylo kvůli průhledům do herny. A to je teda, jak už jsem říkala, taky problematická věc, tak toto teda bychom do toho v podstatě nezařadili. Takže bychom doporučovali herny nebo provozovny s pořadovým číslem v té původní vyhlášce 3, 9, 11, 13, 36, 37, 39, 42, 48 a 95 dodat k tomu navrhovanému seznamu, co předkládá pan náměstek Scholz, tak to je náš protinávrh. Tak já se nemůžu krátký komentář. Samozřejmě asi se liší tedy ten čas té kontroly. Já jsem třeba to Ačko u toho admirálu nenašel a na kontrole jsem tam byl, tak je prostě běžný čas a i ty takové ty vyškrabané, já jsem to neviděl, ale samozřejmě pak už je to jenom o míře toho provinění, protože oni se opravdu pokusili a ten nápis sejmuli, byť jako je patrný, tak asi těžko bychom to mohli považovat za nějaké pregnantní porušení té dohody. Byť zase opakuji, je zcela samosprávnou možností tady jakoukoliv hernu navrhnout ke zrušení, jak ale měli bychom dodržovat jakýsi princip rovnosti a nediskriminace, to znamená, na všechny bychom měli používat stejný metr. Takže jestli se oni aspoň pokusili ten nápis odstranit, tak si myslím, že to nemůžeme považovat za nějaké zásadní porušení těch pravidel. Já bych řekla, že někteří se ho nepokusili odstranit a měli to odstranit do 31. března.
Třeba jestli, že tam je, vy jim vyčítáte to, že to mají vyškráváno, nebo to, že tam zůstaly obrysy toho starého nápisu, který se jim mluvil, tak jako ano. Dobrá, ale je jich řada další, kde ty nápisy byly, vys špár, vys americká, vys ještě. A na ten špár jsem se ještě včera večer podíval, protože já jsem tam ten nápis neviděl, a skutečně tam ten nápis není. Je tam kus igelitu přilepeného izolepou přes ten nápis. Přesně tak. No. Ale 2. dubna tam ten nápis byl. Já jenom v podstatě ten komentář. Myslím si, že se potvrdilo to, že vymahatelnost té dohody, se kterou si dali úředníci práci, protože asi museli ty provozovatele obíhat a nechat to podepisovat, tak je velmi, velmi vágní a ztratilo se tím spousta času a energie, která teda mohla být jako využita jinak, protože stejně není žádná tendence zasáhnout do množství heren ve městě. S tím to já si dovolím nesouhlasit a zcela kategoricky. Žádný úředník se na tom to nepodílel, to není v náplni žádného úředníka z naší radnice. Je to zcela záležitost moje, já si mám práci a oponuji vám naopak tento přístup, svá ovoce nese, naopak přístup vyzývající k zónové plošné časové regulaci, to je ten, který nefunguje. Nechtěl jsem zasahovat do vaší předvolební debaty s brněnskými poradci, ale díky té vysoké škole Karla Engliše jsem měl tu čest jít do Brna. Udělali jsme se tam aspoň s manželkou hezký víkend. A co se v Brně děje, tak to je plná katastrofa. Tam je to zaplavené vízovými automaty a vším možným a rozhodně bych naše město do takového stavu dostat nechtěl. Tak, jenom, že tady to bylo celkem konkrétní a jednoznačné, tady to nebylo prostě plošné. Myslím si, že to je celá zřejmá. Jako jestliže se bavíme o receptech, říkáte, že můj recept nefunguje, já říkám ano, můj recept funguje, naopak nefunguje ten váš, ale tento spor tady vedeme 3,5 roku. Tak budeme se zase hlásit k diskuzi chviličku, aby to nebyl pouhý dialog. Nikdo jiný přihlášen není, takže končím diskuzi. Zastupitelů, občan Pavel Felger, prosím. Dobrý den, já jenom krátkou reakci na pana náměstka. Pane náměstku, pokud nějaký materiál má platnost od 1.4., tak asi těžko zaakceptovat to, že 2. případně 9. 4. někdo v tento materiál porušuje a 20. nebo později ten nesoulad už dá dohromady. Prostě když to platí od 1., tak to platí od 1. Tak budeme hlasovat. Nejprve budeme hlasovat. Paní magistro Tachovská, jsem ukončila diskuzi zastupitelů. Já mám jenom úplně kratoučkou poznámku k panu náměstkovi. Tak výjimečně. Pane náměstku, vy se za ty herny opravdu bijete jako lev. Výborně, to bylo podnětné. Pojďme hlasovat. Nebraň se, to nemá cenu. Tak, nejprve tu mám pozměňovací návrh změny pro Liberec, jestli ho můžeme promítnout, kromě herny na Ještěké a Vrchlikého, takže pozměňovací návrh změny pro Liberec, pro 14, proti 9, zdrželo se 8. Nyní budeme hlasovat o původním návrhu kolegy Šolce s vyřazením bodu 52 Moskvka, pro 31, proti nikdo, zdrželi se 2, návrh byl přijat. Body 31 a 32 byly předřazeny v programu, pak tu mám žádost kolegy Šotoli, aby byl předřazen bod 33a před bod 33. Poprosím vás, abyste odsouhlasili toto předřazení, aby se nejprve projednal bod 33a pro 33, proti nikdo, nezdržel se nikdo. A bod 33a je návrh správní rady sportovního fondu na změnu pravidel přidělování dotací ze sportovního fondu. Zeptám se kolegy Šotoli, jestli chce k tomu nějaký komentář. Necítím potřebu komentáře. Myslím, že to z toho materiálu poměrně jasně vyplývá, že to je drobná změna. Magistra Tachovská má technickou. Technickou mám já, nefunguje mi hlasovací zařízení. Tak inženýrka Hrková, to jsem se nemohla zařadit podle hlasu. Tak, pojďme hlasovat, kdo je prosím pro. Inženýr Kytner ještě přece jenom. Já bych chtěl přednést protinávrh k jedné té pasáži. Nejprve pravidla 33a, předřadili jsme tento bod. Pardon, tak. Tak, pojďme hlasovat o těch pravidlech. Zeptám se inženýrky Hrkové, jestli chtěla říct něco k materiálu a nemohla se přihlásit. Ne, jenom jsme opravovali to. Dobře. Magister Petrovský. No já bych přece jenom některé vyjádření, některý komentář k tomu materiálu rád slyšel. Například nerozumím, proč by měla správní rada sportovního fondu přihlédnout k doporučení paní primátorky či náměstka z GC pro sport, když to je snad pro boha v kompetenci správní rady, která dává doporučení zastupitelstvu. A ještě někdo by pomůže být více, ale začneme to postupně dělat. Tak, inženýr Rudkovský je přihlášen. Já počkám na předsedu správní rady. Tak, kolega Šotola. Ta odpověď je docela jednoduchá. My jsme se v některých případech setkávali s akcemi, které jsme jakoby pokládali za dobrý a myslím si, že z iniciativy pana Vojtiška, nechci mu to vůbec kládat do úst, myslím si, že tomu tak bylo, jsme se dohodli, že třeba některé akce úplně nezapadají do těch pravidel, nicméně třeba je najít nějakou hodnou
formou přímé podpory nebo úvozovka přímé podpory, kde by gestní náměstek nebo paní primátorka měli právo se do určité alokace trošku od těch pravidel odchýlit tam, kde k tomu bude panovat všeobecná shoda. A ta shoda pochopitelně musí pak panovat i na zastupitelstvu, to je jasné. No pro boha, přece ty projekty mají všechny mít stejná pravidla a v případě, že se rozhodne paní primátorka, případně pan náměstek z gestí pro sport, že bude chtít podpořit nějakou konkrétní akci, tak nech to udělá nějakým jiným způsobem přímějším a ne, že se bude tímto způsobem zneužívat ten fond a obcházet ty pravidla, která tam platí pro všechny. A myslím, že to není zneužívání pravidel. My nemáme fondy, jako to je třeba na kraji, kdy můžete poskytnout dotaci nějakému projektu, který zaštítíte, ať je to hejtman, anebo ať to jsou náměstci. Nemáme žádný jiný fond, který bychom mohli takto rozdělovat. Proto jsme uvítali tento návrh správní rady sportovního fondu. Je to poprvé, nikdy jsme nic takového neudělali. Myslím, že ty částky jsou minimální, aspoň tedy, co jsem zaštítila, doporučila já. Jde o jednorázovou akci, u které se nedalo předpokládat, že by ten účastník nebo ten pořadatel věděl o našich výzvách, o našich dotacích a zřejmě by se to nestihlo v termínu. Určitě to není žádné zneužití, potom proti tomu tedy protestuji, proti takovému označení. Kolega Rutkovský. Já naopak bych toto řešení doporučil, protože správní rada může přihlédnout samozřejmě v tomto případě k doporučení a pokud by to bylo něco, s čím sportovce a správní rada nesouhlasí, tak vám to prostě nedoporučí. Oni prověří vlastně, jestli ta věc má nebo nemá význam z hlediska sportu. Je to vstřícnost vůči veřejnosti samozřejmě, aby a všem netutláme si to, pane Petrovský, dáváme to správní radě. Inženýr Červinka. No já bych se chtěl jenom ohradit proti tomu, co tady řekl pan Čotola, protože to, že někdo upozorní, že některé akce nepasují na pravidla sportovního fondu, ještě není iniciativa ke změně pravidel. A pokud vím, tak pan Vojtíšek pouze upozornil na to, že ty akce nepasují na ta pravidla, ale neinicioval ta pravidla. Ale pak jsme o tom společně diskutovali a společně s ním jsme došli k tomu, že tato forma by byla nejlepší. Iniciativy pana Vojtíška, to není pravda. Já jsem pak pokračoval, že přesně nevím, jestli byl úplně první, který to otevřel. Každopádně přispěl k tomu a já to vnímám taky v pozitivní rovině, že jsme našli tohle kompromisní řešení. Inženýr Kytner. Tak diskuse už zase vystoupila někam jinam. Já jsem jenom chtěl říct, že nějakou zkušenost mám a je fakt dost hloupé, když vás někde pozvou předat medaile žáčkům a vy jim nemůžete koupit ani ten pohár, protože jsme statečně všechny fondy primátorů i náměstků zrušili a oni teďka opravdu to budou buď dělat ze svého, nebo tam budou za blby. Ale i to je možná cesta. Kolegyně Kocumová. Já chápu to, co říkal třeba i pan inženýr Kytner, a možná i proto je nějaký fond, který má omezenou hodnotu na kraji, protože jsou tam také jasně daná pravidla. Všichni, kteří chtějí požádat, tak o tom vědí. A také ve chvíli, kdy tyto akce dostanou podporu, tak to prochází jak radou, tak zastupitelstvem. Takže to má pravidla a všichni mají rovné podmínky. Tady v téhleté změně v tom vidím problém, protože ten, kdo o tom bude vědět, tak se přihlásí, dostane podporu nebo plusové znamínko navíc. Potom to projde sportovní komisí a už těžko se někde dohledá, proč vlastně tahle ta akce byla a jiná nebyla podpořena. Takže spíš bych se možná i přikláněla k tomu, aby opravdu, pokud tedy je to nutné, tak aby byl vyčleněn nějaký menší fond, ale aby se to udělalo způsobem, o kterém budou vědět všichni žadatelé a nejenom ti, kteří se o tom dozvědí, buď to z blízkého okolí, anebo nějakou jinou cestou, ale bude to informace jenom pro některé. Magistr Petrovský. Já v podstatě s tím to souhlasím, nechci tedy hradní takovýto malý fond mají, který pak bude ale procházet i přes zastupitelstvo. Nepřijde mi teda správné, aby takovýto nesystémový krok do těch pravidel sportovního fondu byl zanesen, protože v současné době se za sportovní akci dá tam označit řada věcí a v podstatě je možné z něj podpořit prakticky všechno, co jenom trošku bude souviset se sportem. A pak ještě teda jedna věc, chtěl jsem se ptat, jestli by bylo možné na tu údržbu a opravit sportoviště tělovýchovných jednot a klubů zařadit i prostory pro práci s organizovanou mládeží zabývající se sportem, že ne všechno spadá pod tělovýchovné jednoty a kluby. Inženýr Kytner. Protože si asi tragicky nerozumíme, tak už radši nic. Ještě kolega Šutola. Mně nefunguje asi to přihlašovací zařízení. No, já s panem Kytnerem souhlasím s tím, co předtím říkal, ale to spíš si potvrdil ty moje slova, protože to bylo přesně, proč jsme hledali tohle řešení, možná ne v tuhle chvíli systémový, ale prostě v tuhle chvíli jediný možný, tak aby to tomu tak mohlo být, aby pan náměstek, pan a paní primátorka takovýmhle způsobem tohle mohli činit. Tak, poslední přihlášený, pojďme hlasovat o těch pravidlech. Teď nám to nehlasuje.
Teď nám to nefunguje nikomu. Pro 22, proti nikdo, zdrželo se 11. Bod pořadu jednání 33, návrh správní rady sportovního fondu na přidělení dotací ze sportovního fondu statutárního města Liberec. Inženýr Rukovský. Já bych chtěl říct, že jsme vám rozeslali tabulku, předpokládám, paní Škodová, že to odešlo zastupitelům a byla vyměněna ta tabulka na základě připomínek s předsedou klubu, kde vlastně byla upravena ta tabulka na třetí kolo, kde se změnil název tabulky a potom byl vymazán vlastně obsah u toho klání dřevorubců, protože tam vlastně byl kompletně všechno, je to bylo tam jenom za zajištění akce. Kolega Dušek. Já, co se týče této tabulky, bych chtěl jenom dodat, aby se dopracovalo v posledním slouci, na jaké aktivity budou peníze z příspěvku fondu vynaloženy, protože vlastně tím, že to není proškrtaný a je to tam tak, jak je to v té žádosti, tak se kolikrát stane, že jsou tam takové položky, jako je na sekání trávy, nebo na ohňostroj, nebo nákup DVD, nebo telefon, opona a já nevím, jak ještě aktivity jsou v tom posledním slouci napsané. Takže my nerozhodujeme v tuto chvíli o tom, na co ty peníze z fondu jsou dány. Kdyby ta komise, která bude zasedat, proškrtala ty slouce, na co my nepřispíváme, tak by to bylo přehlednější i pro nás, jako zastupitele, kteří se na tu tabulku před hlasováním podívají. Kolega Šotová? Vždycky se o to snažíme, vždycky se tam hodí asi nějaký šotek, tak se za něj i tentokrát omlouvám. Na ohorně stroj pochopitelně peníze čerpaný v reálu pak nebudou. To máte pravdu. Tak pokusíme se to příště udělat lépe. Nikdo jiný přihlášen není, pojďme tedy hlasovat. Pro 29, proti nikdo, zdrželi se 2, návrh byl přijat. 34, úprava statutu fondu statutárního města Liberec. Tady jsem měla signál, že ODS bude předkládat pozměňovací návrh. Inženýr Kytner. Tak teď se prosadím. Takže my máme pozměňovací návrh k bodu těch pravidel, který je 4, teda 6 římská, 3 arabská. A v podstatě ten důvod je ten, že tam víceméně vracíme pravomo posuzovat černou listinu těm jednotlivým komisím, což přesně povede k tomu, co jsme nechtěli, že každá komise o tom bude rozhodovat jinak, některá bude více benevolentní, některá méně benevolentní a pak tady zase budeme řešit, jestli dotyčný subjekt v jednom fondu prostě dostal ty peníze, protože jeho pochybení nebylo uznáno závažné, v jiném nepoznal, nedostal, protože byly tvrdší. My si myslíme, že by prostě jakási černá listina měla být spravována za ta pochybení a komise by samozřejmě, nebo fondy by oni měli být správní rady informovány a pakliže má nějaká pocit, že to nebylo třeba tak vážné nebo z jakýkoliv jiný, tak by se to mělo rozhodovat tady v zastupitelstvu, protože jinak to bude, myslím si, špatně. Takže my bychom to chtěli doplnit, respektive to znění, že v případě nesplnění termínu předložení účtu, v případě porušení podmínek smlouvy a tak dále, nebude žadateli poskytnuta žádná finanční dotace ze fondu ani z jiného fondu města po dobu následujících dvou kalendářních let. Zařazení na seznam organizací, které po dobu dvou let nemohou čerpat dotaci z účelových fondů, projedná a vezme na vědomí příslušná správní rada fondu a tajemník správní rady bude informovat ostatní tajemníky správních rad fondů SML, aby jsme zajistili jakýsi jednotný postup. Děkuji, inženýr Červinka. Nic. Tak se omlouvám, krátká porada s tajemníkem, takže podpoříme návrh ODS, aby se to tam zakomponovalo. Magister Korytář. Pardon, ještě jedna věc ke zvážení, mluvám si, dodávám až teď. Jestli by tam ještě tedy nemělo být doplněno něco ve smyslu seznam těchto organizací, včetně termínů, kdo kdy ten zákaz platí, bude zveřejněn na webu města, tak aby to bylo i pro ty organizace veřejně přístupné a každý viděl, do kdy mu ten zákaz platí nebo ne. Dobře, takže o toto upravíme taky, jestli dovolíte, já se s tím ztotožňuji, ať nemusíme hlasovat další pozměňovací návrh. S oběmi těmi návrhy se ztotožňuji a budeme hlasovat tedy o tom, jak to bylo pozměněno. 34 pro, nikdo se nezdržel, nikdo proti, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 35, protokol z kontrolní akce kontrola plnění usnesení zastupitelstva města Liberec za druhé pololetí 2012 a za rok 2013. Prosím paní magistru Skřivánkovou. Dobrý den, podrobnou kontrolní zprávu máte před sebou, takže já mohu za kontrolní skupinu a za celý kontrolní výbor jenom konstatovat, že ta plnění jsou průběžně plněna. Jednu akci jsme si vypíchli a to je to záchranná stanice Archa, kde jsme byli přímo na místě, fotodokumentaci tam máme, takže se domníváme, že usnesení byla plněna správně, řádně a jenom doporučuju město, aby si dál pohlídalo ty ústa usnesení, která jsou ještě v běhu a pravidelně o nich nás informoval. Děkuji. Děkuji, nikdo jiný přihlášen není, můžeme hlasovat. Pro 32, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 36, vyřízení podnětů, dotazů a připomínek ze 4. řádného zasedání zastupitelstva města. Docent Václavík. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové.
Já bych chtěl jenom vznést dotaz, respektive možná nějakou připomínku. Já jsem sice na minulém, to je dubnovém zastupitelstvu nebyl, nicméně předtím jsem posílal své dotazy a nedostal jsem na ně odpověď, respektive dostal jsem částečnou odpověď a byl bych rád, aby byly v úplnosti všechny ty dotazy, tuším, že byly 4, které jsem poslal, zodpovězeny. Týkaly se krajské nemocnice, týkaly se některých výběrových řízení a některých věcí spojených s hospodařením krajské nemocnice. Děkuji. Také děkuji, magistra Střelanková. Já bych chtěla poděkovat za dokončení odpovědi na moji první část otázek, které jsem vznesla na březnovém zastupitelstvu. A podle toho, co mě bylo odpovězeno a co si můžete všichni přečíst v odpovědích, jsem nabyla dojmu, že moje domněnka, že na radnici tady se mohou dít různé věci, se potvrdila. Podle té odpovědi vlastně radnice přijme jakoukoliv žádost na zveřejnění čehokoliv, vůbec se neseznámí s obsahem ani s vizualizací toho, co máme zveřejněno a jednoduše to tam vyří. Ale jednu pozitivní zprávu jsem skutečně z té odpovědi dostala a to je, že každý se může obrátit na tu takzvanou poradu vedení, která rozhodne bez ohledu na to, aby viděla, o čem rozhoduje a na radnici může tedy pověsit si každý, co chce. Protože to spoustu spolků ani individuálních osob neví, tak bych doporučovala, aby město tuto informaci zveřejnilo v radničním zpravodaji. Děkuji. To můžeme. Tak, profesor Šedlbauer. Pro kolegu Václavíka, vy jste ten e-mail nikomu neadresoval, takže nebylo zřejmé, koho vlastně žádáte o informaci. V zásadě to lze chápat, že zástupce města v dozorčí radě, on bohužel žádný zástupce města se nezúčastnil dozorčí rady Květnové, takže já jsem ty dotazy tam přednesl sám a odpovědi jsem od nemocnice vesměs dostal, můžu vám je poskytnout. Takže můžu vám je přeposlat rovnou. Nejsou sice úplně kompletní, ale téměř kompletní podle toho, jak jste chtěl. Dobře, děkuji. Přepošlete mi já, když tak doplním ty dotazy. Magister Korytář. Já chci poděkovat panu Rutkovskému za část odpovědi a nepoděkovat za tu druhou část. Já jsem chtěl ty architektonické studie, například u pana Šonského. Vy tady píšete, že vám znám, že byla projednávána tato studie, přesto jste mi ji neposkytl, nebo nevím, jestli se to teda přehlédl. Já vám teda ještě ten dotaz zkusím jednou sformulovat, tak abyste se v tom vyznal, protože jsem dostal, že odpověď, že pan náměstek Rutkovský mé otázce nerozumí. A chtěl bych se ale v té souvislosti ještě zeptat pana. Můžu poprosit, mohl byste ocitovat tu vaši otázku, pane Korytáři, já ji opravdu nerozumím. Je uvedená v zápise, vy jste mi tady vyzval, abych vám to poslal písemně, tak vám to asi pro jistotu ještě pošlu jednou písemně. Když tak si to po sobě přečtěte, aby tomu bylo rozumět, děkuji. Dobře. A chtěl bych požádat ještě pana Novotného, jestli by nám tady mohl podat na místě informace o tom, jak probíhal technický dozor investora z jeho strany a jaký zajímal by mě, jak probíhal ten technický dozor investora z jeho strany, jak došlo k předání té zakázky a jaký bude další osud té zakázky. Pan kolega Novotný není přítomen, zastupuje město v Plzni na jednání, stačí vám to písemně? Stačí mi to písemně a poprosil bych, aby byl ještě příště přítomen, kdyby byl ještě nějaký dotaz. Dneska to je výjimečný, kdy jasně, tady není. Ano, stačí mi to písemně. Dobře, děkuji. Tak, poslední přihlášený, budeme brát na vědomí bod 36, pro 26, proti nikdo, zdrželi se 4, návrh byl přijat a máme před sebou poslední bod 37, informace, dotazy a podněty zastupitelů. Kolega Šír. Přeji dobrý podvečer. Já bych chtěl navázat na předchozí jednání, kdy jsme si povídali o včelách. Chtěl bych vám tady říct pár slov ke zprávě Evropské komise o zdraví včela, problémech odvětví včelařství. Nebojte se, nebude toho moc. Ocituji jenom některé pasáže, protože jste byli minule záměrně klamáni. Je to vysvětlující prohlášení komise pro místní výbor zemědělství a rozvoj venkova. Včelařská odvětví jsou nedílnou součástí evropského zemědělství. Zajišťují hlavní či vedlejší příjem pro více než 600 000 občanů Evropské unie. A teď to podstatné. Odhaduje se, že 84% druhů rostlin a 76% produkce potravin v Evropě závisí na opylování včel, což je hospodářská hodnota, která je mnohem větší než hodnota vyprodukovaného medu a odhaduje se, že v EU ji lze vyčíslit na 15 miliard eur. To je jedna pasáž. Potom další bod. Zdůrazňuje se obava, že vzhledem k vysokým nákladům na založení včelařského podniku vstupuje do tohoto odvětví stále méně lidí, což vede k nedostatku úlů pro potřeby opylení životně důležitých zemědělských plodin. Další bod. Uznává se zásadní úloha profesionálního včelařství a rostoucí potřeba ochránit a udržovat a podporovat jeho udržitelnost prostřednictvím vhodných vzdělávacích programů a pozor, programů financování. Tady to bylo o financování. No a potom na závěr velice krátce. Včelařská stanice Žeravice se zabývala chovem čmeláků k opilování. Zde ocituji jednu pasáž, protože tady se říkalo, že nejenom včelky opilují. Ekonomická je důležité kritérium pro konkrétní opilovače. Tam, kde lze s úspěchem
použít včely, je volba jednoduchá. Funkčně srovnatelná opylovací jednotka se včelami je obvykle 4x až 7x levnější než při použití opylování čmeláky. To byla přímo medová informace. Inženýr Červinka. Já jsem se paní primátorko chtěl zeptat, jestli dovolíte, abych jednou ze zastupitelů položil otázku a po jeho odpovědi, abych na to ještě navázal. Že to nemáte ráda, ale... Ano, určitě, pokusím se. Abych se rád zeptal pana profesora Schadebauera. Vrátím se k té nemocnici. Když jste tady kritizoval pana architekta Kousala tím, že používá nepřesná čísla nebo špatná čísla, jestli jste se seznámil s tou metodikou life cycle modeling. Co tím máte na mysli, seznámil? No, co tím mám na mysli? Mám tím na mysli to, protože pan architekt Kousal tady mluvil o management operating maintenance costs, u kterých vy jste řekl, že jsou v nemocnici pětinové. Tak tam jsou dvě možnosti. Buď to neznáte hospodaření nemocnice, anebo jste se neseznámil s tím, co tady pan architekt Kousal říkal, protože ty skutečně zhruba odpovídají tím 600 milionům, o kterých mluvil pan architekt Kousal. Tak to nevím, odkud máte tyhle informace, protože když se podíváte na zprávy nemocnice. Když se podíváte na obrat nemocnice, který je necelých 2,6 miliardy, tak sám vidíte, že z toho asi 1,2 miliardy jsou náklady na materiál a léky, což je vlastně zdravotnický materiál a léky. No to je pouze náklady na materiál, pak ještě musíte započítat náklady na léky. A necelá miliarda jsou osobní náklady. To už jsme na úrovni nějakých 2,2 miliardy zhruba a těch 600 milionů vám tam prostě nevybývá v žádném případě. Ale vyplývá, pane profesore, protože ten materiál je 950 zhruba, ten ty mzdové náklady, aspoň za rok 2012, já za rok 2013 nemám informace. A pravděpodobně i pan architekt vycházel z výroční zprávy. Za rok 2012 mzdové náklady jsou zhruba 1,050 000, to znamená, jsou ty 2 miliardy. A všechny ostatní náklady spadají přesně do té položky, o které mluvil pan architekt. Tudíž doporučuji se příště seznámit aspoň s tou metodikou, než někoho napadnete s tím, že nemá pravdu. Pane kolego, jestli prohlašujete všechny ostatní náklady za provozní náklady, které je zapotřebí potom násobit další investicí, tak to si myslím, že tu metodiku nechápete úplně korektně. Já jsem si tu metodiku na rozdíl od vás, pane profesore, přečetl. Děkuji. Magistra Lisáková. Já bych chtěla, mám několik dotazů a připomínek k výzvě pána náměstka Rukovského, co se týká cirka dvě zastupitelstva zpátky a týká se to webu. Dostáváme řadu dotazů k profesionalitě zpracování webu a jeho záhlaví. A teď, co je tomu vytýkáno? Z porovnání s jinými statutáři z toho na první pohled bohužel nevyplývá, že se jedná o web města. Je zde smíchaná komerční reklama s informacemi statutárního města, za závažné však považuji, že zde není ani viditelný celý znak města, případně radnice. Konkrétně obrázek radnice s praporem se znakem města zabíral na starém webu celou šířku stránky, graficky opovídající. Na novém webu se umenčil do malého čtverce vpravo, snadno je přehlédnutelný. Z upravené fotky není vůbec poznat, že znázorňuje radnici. Prapor navíc se znakem města je zcela nepochopitelně a řekla bych až ostudně překryt nápisem oficiální stránky statutárního města Liberec a není tam tedy znak města úplný celý. Zlomek fotografie radnice je pak z druhé strany překrytý velkým nápisem v černé liště Liberec.cz, který nejen dovršuje zmíněné zatínění snímku radnice a praporem se znakem města, ale tomu přináší informaci, že ve statutárního města najdete na adrese Liberec.cz, což je naprosto nelogické a zcela zbytečná informace ve chvíli, když občan má tyto stránky Liberec.cz otevřeny. Záhlaví webu dle mého by mělo sloužit pro komunikaci s občany, aktuální přenos informací, jako jsou například informace k volbám. Malinký moment, prosím organizační, puste nám tam web. Pozvánky na besedy, výměna řidičských průkazů občané, poplaty a podobně. Tak, aby je nemusel občan složitě vyhledávat přes pravý okraj v banerech webu. V této souvislosti upozorňuji na baner eurovolby, který rozhodně nevypovídá o důležitosti těchto voleb, který mají. Je snad pro statutární město důležitější akcí například klání dřevorubců než volby do Evropského parlamentu. Toto klání se nachází v záhlaví webu eurovolby jen v baneru za záložce vpravo. Máme před sebou volby komunální. Budou opět tyto pod hranicí zájmu města v záhlaví na nejviditelnějším místě naopak důběžně provozována reklama i soukromým firmám. Například Equalandia a dalším, ačkoliv se tyto upotávky objevují například i tiskových zprávách. Tyto a teda pozvánky by měly být pod jednou ikonkou, tedy banerem na jeden rozklik, jako je například www.visit-liberec.eu, případně další, aby pak na celé záhlaví nepůsobilo dojmem, že jde o ty
typy na trávení volného času, tedy že jsou to spíš stránky turistického portálu než města Liberce, tedy magistrátu. V této souvislosti mám dotaz, zda tato reklama je hrazena, v jaké výši, či je bezplatná. Obrací se na nás firmy a živnostníci s dotazy, za jakých podmínek je možno této reklamy využít, nebo efektivita této reklamy je na rozdíl od hrazené reklamy v radničním zpravodaji vyšší. Současně by tyto informace měla být případně zveřejněna na zmíněném webu. Ze sílící kritiky dotazu veřejnosti vyplývá, že stránky pátého největšího města v České republice byly tvořeny patrně bez dohledu profesionála, čemuž bohužel i výsledek odpovídá. Prosím o informaci k autorství webu a doporučí změnu webových stránek přihlédnutím k prioritám potřeba města jejich občanů, nikoli upřednostnění propagace soukromých subjektů. Děkuji za odpověď, za připomínky, včetně informace o hrazení reklamy. Já bych teda aspoň v krátkosti shrnul. Děkuji za připomínku. Většinou jsem měl kladné připomínky, vážím si negativní připomínky. To nám umožní, pokud se prověří, že něco není v pořádku, tak to napravit. Já předpokládám odpověď písemně. Děkuji, nemusíte teď. Nicméně já bych přece jenom radši aspoň ve dvou minutách, když to bylo sděleno na zastupitelstvu, jestli se musím přihlásit. Nemusíte. Tak bych rád sdělil k webovým stránkám, abychom si to vyjasnili. Webové stránky, které byly předtím, než byl upgradeovan tento web, tak měly velikou fotografii radnice. To bylo vyhodnoceno jako zastaralý prvek, který vlastně neumožňuje návštěvníkovi stránek, aby se hned při kliknutí na Liberec.cz orientoval a všechny ty informace byly zakryty vlastně právě tou fotografií. Proto byla zmenšena. Abychom dali najevo, že se jedná o oficiální stránky města Liberce, je vpravo nahoře v tom okénku na praporu nápis oficiální stránky statutárního města Liberce, Liberec.cz. Liberec.cz je tam proto, že když si uděláte například print screen této obrazovky, jestli nikdo nevíte, tak je to vlastně zobrazení obrazovky, které si můžete vložit do textu. Případně pokud je tato stránka puštěna na některém webu, tak byl požadavek, aby právě tam na tom webu bylo vidět, kde se ten návštěvník zrovna pohybuje. Je to pro veřejné prostory, případně pro nějaké navštěvované prostory a plus pro ty print screeny, aby se to nemuselo složitě dopisovat. Dál bych chtěl říct, že tyto tři políčka, co jsou vlevo nahoře, nejsou komerční, jsou to upoutávky, buď to na zajímavé akce, na nejzajímavější akce, a ten důvod je jednoduchý. Naprostá většina lidí, kteří si hledají Liberec, tak si otevřou liberec.cz, nikoli novou stránku www.visitliberec.eu nebo cz, a my potřebujeme upozornit toho návštěvníka na významné akce, které se tady konají. Fotografii uveřejněnou u toho Spartan Race nevidím rád. Kdybych nebyl minulý týden nemocen, tak by se tam taková fotografie neobjevila a objevila by se tam něco společnějšího než šválení se v bahně, když ten závod patrně v tom spočívá. Jsou tam umisťovány samozřejmě zásadní věci, jako je zasedání zastupitelstva, volby a podobně. Z těch věcí, které jsme tam umisťovali, jsou to věci právě pro toho návštěvníka cizího, který neví o Liberci, tak jsou tam takové ty největší poutávky, to byla IQ-landie, když byla otevřena lázně. Máme připraven harmonogram vlastně na celé léto. Komerční věci, myslím si, že tam nejsou. Pokud bychom měli nějaký problém s tím, že bychom nevěděli, které máme nebo nemáme a chce tam dát, tak požádám kolegy ve vedení města, jestli by nám pomohli, ale myslím, že s tím by neměl být problém. Neslyšel jsem, kromě vás jsem neslyšel nějaký problém s některou z těch upoutávky. Potom vlastně ta konstrukce zůstala stejná. My jsme hodně dbali na to, aby vlastně ten občan, který byl zvyklý na těch starších stránkách, na tom starším, aby se všechno našel. Takže tam, kde bylo město samospráva, tam je město samospráva. To, co jsme zatím nesahali, to jsme nechali, jak bylo. A teď bych chtěl říct, tam jsou právě naopak, protože v té staré stránce se ztrácely ta důležitá upozornění, tak jsme je dali na první místo na té stránce. Takže tam máte důležitá upozornění. Myslím si, že tam můžeme si spíš podívat ty upozornění teď. Dejte tu titulní stránku. Co tady budeme hodinu rozebírat? Je úplně nekončil. A na tam, když se přečtete ta upozornění, tak vlastně tam jsou důležité věci, protože bylo na město podáno trestní oznámení, tak aby občané věděli, o co se jedná, že posílíme počet pracovníků na oddělení dokladu, je taky důležitá věc, tam lidi nebudou tak čekat a pokutu. Máme tam připraven pro uzavírky, pro aktuální informace. A potom jsou zprávy z města jako aktuality, to je z tiskového oddělení a aktuality z úřadu. Takže takto jsme to řešili. Návrh byl předkládán kolegům v náměstku a paní primátorce, vždycky v té fázi předtím, než jsme nešli do dalšího kola. Takhle si to zhruba stačí. Děkuji za připomínku, zašlete mi to, jestli to máte písemně, a my to probereme na redakční radě. Když si nebudeme vědět rady, tak budeme komunikovat s autorem té připomínky. Děkuji. Děkuji, magistra Tachovská.
Ještě technickou tam má kolegyně Rysáková? Ne. Já bych nemůžu s tímto výkladem v žádném případě souhlasit, protože ta horní lišta určitě neodpovídá prioritám, které by to město mělo být. Ale předpokládám, že mi teda odepíšete v písemné podobě, který teda z těch profesionálů a kdo to vyhodnocoval, ty staré stránky, kdo navrhl současné stránky z profesionálních odborníků, tak abychom tady nehovořili jenom o vedení města, případně jakéhosi užšího orgánu, který se opět nenalézá ve zákonu o obcích. Děkuji. Děkuji, magistra Tachovská. Já bych se ráda zeptala v souvislosti s tím, že v příštích letech budou statutárnímu městu Liberec chybět místa pro žáky v základních školách, na nějaké detaily, co se týče stáhnutí bodu odkoupení budovy Vysoké školy Karla Engliše. Jestli něco můžete blíže k tomu bodu, proč? Samozřejmě v zásadě k tomu můžu dát i velmi zevrubnou informaci, jak vypívá komunikace, dopisy, tak my s paní doktorkou Zvašilkovou z VŠKE velmi často komunikujeme, dokonce jsem s ní několikrát hovořil osobně. Problém je v tom, že my jsme nevyužili toho prvního předkupního práva za těch 11 milionů, což samozřejmě je zcela v pořádku, ta cena byla vysoká, a tudíž oni, když to teďka projí někomu jinému, tak my v zásadě k tomu nemáme co říct. Ona dala druhou nabídku nám za 7 milionů korun, kterou my jsme si přáli rozdělit do dvou rozpočtů, to znamená třeba půl letos, třeba půl příští rok, ale v souběhu s námi ona jedná ještě s jedním zájemcem, který, protože to je komerční firma, tak samozřejmě má velmi pružnější možnosti, jak reagovat. Já, když jsem to tady stahoval minule, tak jsem za paní Vašukovou ještě jel do Brna, tam jsem si ji opětovně pokoušel přesvědčit, že my jsme ten lepší kupec, nicméně ta druhá firma zaplatila dřív, takže prostě mi nezbylo nic, než to stáhnout. Magistr Petr Černý. Nicméně, ale ještě, aby doplnil, pokusím se od nich aspoň odkoupit nepotřebný nábytek, vybavení, protože ten se do nějaké naší školy může hodit. Jestli ještě k tomu mohu, no, tak vzhledem k tomu, že teda 7 milionů sportovnímu areálu ještě to bude poskytnuto do 15.6., tak mi to přijde, že je to o těch prioritách, no. Ne, to není Zuzko, to kdybyste, kdy pochopili ten proces, my bychom si i kdyby, tak my bychom si dneska schválili záměr, potom bychom zpracovali znalecký posudek, přibližně, když by to hodně dobře šlo, tak v červnu bychom schvalovali majetkoprávní operaci, rozpočtové opatření a potom bychom teprve mohli zaplatit. A rozhodně volných 7 milionů korun není, a to, že jsme poslali 7 milionů korun do SAE, to tady bylo moc krát diskutováno, respektive kdyby jsme to neudělali, tak ta firma šla do insolvence. Tak, máte ještě jeden dotaz, jenom krátký. Co se děje s Machnickým zámečkem, děje nebo neděje v současné době? Odpověděl jsem předsedkyni vašeho klubu, máte to písemně, ta situace je velmi komplikovaná, ale tak se na to podívejte, jo? No, ono to není úplně jasné. Tam je, že stále není vypořádáno dědictví, ale to má být přece vypořádáno do dvou let, to je to už mnohem delší doba. No jo, tak já, jako to není naše chyba, prostě pan doktor Samek umřel, když umřel, žila ještě jeho maminka asi 14 dnů, mezi tím se dědictví nevypořádalo, potom umřela jeho maminka, pak to přišlo na nějak tři sestřenice z Prahy, který se mezi sebou žerou. A to, že to není do dneška vypořádáno, to prostě taková situace je, a ten pan právník z Prahy, kterého jsem posílal, tak Absalonový, ten za ně dělá obstarávání toho dědictví a já jsem rád, že jsem ho po týdnu uhánění nakonec aspoň dostal na telefon. Jo. Takže fakt ta situace tam není jednoduchá. Tak teď magister Černý. Děkuju. Já bych navázal takovým drobným podnětem na ten bod, který jsme tady dneska měli, který se týkal hazardu. Víceméně děkuju za ty fotografie, které tady byly promítnuty, protože z nich jasně bylo vidět, že prostě ta celková úroveň těch prostor je lidově řečeno otřesná. Na druhou stranu bych tady chtěl prezentovat náš dlouhodobý názor, že jaksi plošný zákaz v jakémkoliv regionu v naší země ten problém hazardu nevyřeší a nezbývá nic jiného, než zvolit nějakou rozumnou regulaci, a my dáváme podnět do diskuze. My bychom si představovali, že by město do budoucna mohlo jít tím směrem soustředit veškeré tyto herní aktivity, ať už se jedná o herny či kasína, do jedné budovy, nejlépe v majetku města Liberec, aby město z toho mělo užitek formou nájemného, a tak vlastně by všichni ti hráči byli pod kontrolou, pokud by ta budova byla zároveň i měla vypadala důstojně, tak by to samozřejmě zlepšilo celkové to klima, které se okolo hazardu dneska vyskytuje, a domníváme se, že by to usnadnilo práci jak policii, tak i do budoucna, pokud by došlo k registraci těch hráčů, tak i tu samotnou registraci, a pochopitelně i aby nedošlo
docházelo k takovým excesům, jako je to, že ti hráči hrají opilí a dělají věci, které by normálně neudělali. Zároveň tímto přispíváme do diskuze na využití Liebigova paláte, protože to by byl podle mého názoru velmi důstojný prostor pro takovou aktivitu a vlastně to nájemné by generovalo kompletně tedy náklady na údržbu této krásné budovy. A zároveň by to mohl být i atraktivní turistický cíl. Děkuju. Magister Korytář. Dotaz pro pana náměstka Rutkovského, jestli se počítá s tím, že na těch webových stránkách bude nějaká sekce diskuze, kde budou moci občané diskutovat s některým vybraným problémům města a pokud ano, zda ta diskuze bude redigovaná, aby se udržela určitou úroveň. Tak s diskuzí se nepočítá, toto měli se velký zájem, aby tam diskuze byla, ale odbornými pracovníky nám bylo doporučeno, abychom to nedělali, protože se stane útokem hackerů a podobně a nebudeme schopni vlastně tohle se zajišťovat. Vyhodnotili jsme to, že to není vhodné. Jenom jestli můžu doporučit, kdybyste třeba ještě stáli o nějaký názor, doporučuji pana Jaroslava Tauchmana, který roky redikuje diskuze na našem Liberci, dokázal se vypořádat s několika hackerskými útoky, snaží se tu diskuzi držet tak, aby byla slušná a má s tím dlouholeté zkušenosti, vzhledem tomu, že za sebou nemá tak velký aparát, jako má radnice, tak věřím, že by vám mohl poskytnout nejednu cenou radu, tak aby i web, oficiální web města si mohl nějakou diskuzi dovolit. V případě jsem ochoten zprostředkovat kontakt nebo nějaké setkání. Ne, děkuji. Nemám problém s tím, že pan Tauchman třeba něco nezvládl, to určitě ne, ale myslím si, že návštěvnost webových stránek je rozhodně větší než webové stránky, jak jste říkal, to jméno je náš Liberec. Samozřejmě, já jsem vás taky dělal srandu, že? Ale vemte to vážnější věc a to město by potřebovalo spíš webmástra než diskuzi, protože ta diskuze opravdu je složitá a aby měla smysl, tak musí vést k něčemu. Občané mají možnost tady na zastupitelstvu přijít a znášet své dotazy a odbory jsou zahlceny vlastně už dneska všemi připomínkami a řešit ty připomínky. Bylo by to nefér od nás. No. Já myslím, že město by nebylo schopno reagovat na to. Pohodně mi to odpověď takhle stačí, že teď se s tím nepočítá, třeba budoucnost ukáže, že se nějaká cesta najde, ale nechme to otevřené. V každém případě, jak jsme vyčistili ten redakční systém, tak vlastně ten umožňuje spoustu věcí, takže je to prostě jednoduchý teďka. Teda pan Král mi řekl, když to někdo umí. Teda. Magister Petrofín. Tak já bych požádal paní Kašparovou, která už tady koukám odešla, jakožto naši zástupkyni představenstvu teplárny, o informaci o výši investic teplárny Liberec AS za posledních 6 účetních období po jednotlivých letech a zároveň za posledních 6 účetních období po jednotlivých letech i výši zisku po zdanění a jak s tímto ziskem bylo naloženo, včetně toho, kolik který akcionář za dané účetní období obdržel. Druhou informaci bych požádal radu města, nevím přesně na koho se obrátit, a to na stav aktuální a vývoj, jaký byl a jaký byl u dětského hřiště ve Vintrově ulici, ke kterému jsme obdrželi už dva dopisy a chtěl bych se zeptat, jaký je tedy aktuální stav a jak se tato akce vyvíjela. Děkuji. Tak to zajistíme my na technické zprávě a na majetkovém, to máme tak nějak propojené. To je dlouhá historie, to nevím tady. Profesor Schettelbauer. Těší mě, že pan magister Černý si po několika letech osvojil návrhy, které k hazardu dávám Změna pro Liberec dlouhodobě, protože jsou prakticky totožné. A doufám tedy, že je předloží na nejbližší radě města jejím šišlem. To byla otázka nebo jenom to byla replika. Vyjádření toho, že doufám, že tomu tak bude. Já jsem, pane profesore, o hazardu psal na různé blogy ještě daleko předtím, než jsem vůbec znal Změnu pro Liberec. Pan Černý si může říct slovo, když potřebuje? Můžu, no. Nemůže si říct, ale všichni reagujete na otázky, které jsou vznesené, takže jsem nechala i pana magistra. Pardon, já jsem to pochopil tak, že když bylo řečeno, byla otázka, že mám odpovídat, sorry, ale jenom to dopovím, takže předložím, ano. Tak, magister Korytář. Jenom to, co říkal pan Schettelbauer, já jsem to nechtěl vytahovat, ale my o tom, to, co říkáte, mluvíme minimálně 2 roky, že toto by mohlo být jedno z řešení, 1 až 3 místa, jedno z nich možná ten zámeček, kde byla bývalá galerie, tak aby ten průmysl byl pod kontrolou, takže to je jedna věc. No a jo, pak ještě vlastně, aby to bylo v zápise, já si chci ještě omluvit, já jsem tady dneska řekl jednu věc, která nebyla přesná nebo nebyla pravdivá, to je to, když jsem chtěl po paní Kašparové jako člence dozorčí rady teplárny ty informace, to ona si to asi nevšimla, mě to upozornili kolegové, ona je samozřejmě členkou představenstva, takže ještě jednou ten dotaz modifikuji, jak na to, na co jsem se jí ptal, tak se jí ptám jako členky představenstva, nikoli dozorčí rady. Docent Václavík. Já to jenom uzavřu, ale já jsem možná špatně slyšel, rozumím
tomu dobře, že změna pro Liberec akceptuje návrh proměnit bývalou galerii na kasino? Nevím, jestli ještě můžu teda reagovat. Já se ptám paní primátorky. Ano, může, jako každý. Máme všechny rovné podmínky. Dobře. Ne, my určitě nechceme, aby celý tento zámeček se změnil v kasino, nebo celý byl plný automatů, ale je to jedno z míst, který je v majetku města, kde by část toho objektu mohla pro tyto účely být vytvořena. My dlouhodobě říkáme, jsou tady dvě varianty. Jedna je nulová tolerance, druhá ta varianta je jeden až tři objekty, které jsou v majetku města. Z nich část by mohla být vyčleněna právě tady proto. V žádném případě se nejedná o to, že by celý tento objekt byl změněn v kasino nebo v komplex kasína heren. Profesor Schedlbauer. To tež nebudu opakovat. Tak to je všechno. Nikdo jiný přihlášen není. Končím bod číslo 37. Přeji vám hezký zbytek večera.